Ahoj, vítejte u dalšího Vortexu. I tentokrát jsme si pro vás připravili spoustu zajímavého povídání, spoustu informací a samozřejmě taky rozhovor. Kdo je naším hostem, Zdeňku? Naším hostem v nějaké té druhé, třetí třetině tohohle z toho pořadu bude akrobatický a závodní pilot Petr Kopštajn. Je to jeden ze dvou Čechů, který závodí v té elitní kategorii Red Bull Air Race, společně ještě teda s Martinem Šonkou. A společně s ním jsme si povídali o tom, ne snad jak to má s hrama, protože Petr se přiznal, že ačkoliv hrál, když byl mladý, tak teď už na to tolik času není a prostoru. Ale bavili jsme se o tom, jak to má s jakoby profesionálním přístupem k hraní. Aha. To znamená, jak funguje jeho simulátor, jakou hru k tomu používá a jaký to vlastně je v porovnání, jak myslím to samozřejmě klasický lítání, zejména to akrobatický nebo závodní v porovnání s tím, jak to vypadá nebo působí, když to hraješ jenom tak u stolu a jen tak prostě v bezpečí svýho bez rizika. Bez rizika. Super. Takže to vlastně o počítačích a o hraní bylo, i když o takovým jako hodně profesionálním hraním. Mém profesionálnějším, než je představuje třeba nějaký e-sport. A vlastně i o tom riziku, který tady Petr zmínil, tak i ten další Petr, tedy Kopštajn, tak ten to taky tam rozebírá. Protože ono to není tak samo sebou, sednout do takového závodního stroje, de facto formule a čelit vlastně všem těm rizikům. No a kromě rozhovoru máme samozřejmě klasický témata připravený. Petře, ty jsi pro nás přichystal vlastně nějakou analýzku. Takovou blbost. Společnost DigiCapital, co já vlastně se zabývá analýzama herního trhu, investičníma fondama spojenýma s herním průmyslem, tak vydala takovou analýzu toho, že by hry mohly v roce 2023 poprvé překonat tu hranici výdělku 200 miliard dolarů, což je informace sama o sobě, která je samozřejmě zajímavá, ale je podložená nějakýma předpokladama, nějakýma datama a ty si projdeme společně. Takže podíváme se na to, máme na to pěkný svolení, máme to dovolený, což je dobrý, protože normálně to takhle snadný není. A skutečně to plný zajímavých věcí, které jsou stavěny na aktuálních trendech a nějakým předpokládaným růstu. Takže to nás bude čekat v dalším z mých povídání. No a i když máme už tuhle chvíli za sebou i recenzi Sekira, kterou jste si vzali na paškál vy dva s Petrem Zdeňku, tak nemýlím se, když řeknu, že se chcete k tomu tématu ještě vrátit a tak nějak jako osobnějc to probrat. To určitě taky. Já bych ale chtěl tady vyzvihnout právě to téma té obtížnosti, který se s tou hrou zákonitě pojí nebo s tímhle žánrem. A zejména proto, protože to skutečně rozděluje ty fanoušky nebo případní zájemce o tuhle hru, kteří skutečně se na těch sociálních sítích v posledních dnech nebo posledních desítkách hodin vyjadřují v tom smyslu, že by si to strašně rádi zahráli, ale je to pro ně strašně složitý a chtěl bych i vlastně, aby tady zazněl nějaký tvůj pohled, tvůj názor nebo tvoje nějaký stanovisko k tomu, jestli je třeba dobře nebo špatně, že to nemá nějaký lehký mod, nebo co by to teoreticky mohlo i do budoucna třeba znamenat pro tenhle žánr. Takže spíš z takovýhleho pohledu, ale určitě tam padnou i nějaký moje vlastní dojmy, protože ty jsou samozřejmě bolestivý, ale zároveň uspokojivý. No a co ty? Takový jako BDSM zážitek. Je to hodně BDSM. Ano. Co ty? Já jsem si přichystal téma, který souvisí s výročím, protože 30. března 2012 vyšla v Evropě hra Silent Hill Downpour. Teďka by na sobotu z našeho pohledu připadalo 7. výročí právě od toho vydání evropského. Ve Spojených státech to dorazilo na trh trochu dřív, v Austrálii naopak trochu později. Tak jsme se rozhodli, že si na tenhle ten titul zavzpomínáme, ale úplně ne z pohledu toho, jak se hrál, na tu hratelnost, na příběh, ale spíš jak se vyráběl. A není tomu jen tak samo sebou, protože já jsem posledních pár dní věnoval tomu, aby se nám podařilo sehnat někoho z vývojářů sem právě do Vidcastu, aby jsme si s někým mohli Downpour probrat a zavzpomínat na něj. A to se mi nakonec povedlo. A jeden z autorů Downpouru bude hostem v některém z příštích Vidcastů, tak my se teďka jakoby načneme některé ty okruhy. Já vás seznámím s tím, co se vlastně všechno o Downpouru říkalo, a pak to budeme moct tyhle ty dohady některé a spekulace, ale i třeba konkrétní fakta konfrontovat právě s jedním z přímých účastníků. To zní doslibně. To zní doslibně. Pokračování. Je to tak. No my vlastně pro vás chystáme celou řadu zajímavých hostů. Myslím, že dneska je to jako dokázaný tím, že jsme sem dostali Petra Kopštajna, ale určitě se nebojte, protože chystáme opravdu si myslím pěkný věci, které by vás mohly do budoucna dost zajímat. Teď už ale se pojďme přesunout na to první téma. Kdo chce začít? Já si to vezmu. Ty si to vezmeš? Tak jo. Mně se líbí, jak je Petr takový jako sebevědomý. Tak to mám za sebou. Tak jdem na to. Pojďme tady na tohleto business okénko, které si Petr opět připravil. Opět nás teda oblaží nějakýma zajímavýma číslama. Na úvod hnedka určitě sluší jakoby se říct, že tohleto není jen tak samo sebou. Tyhle výsledky, které máš k dispozici od společnosti DigiCapital, kterou jsi zmiňoval, tak to je sice veřejný, ale údajně teda oni k tomu museli nějaký souhlas? Něco? Musíš mít nějaký svolení, abys to mohl veřejně používat. Ty data si můžete každý najít, jsou schovaný vlastně na blogu DigiCapital, schovaný, protože tahle firma se zabývá analýzou trhu dost hlubinou a dlouhodobě.
dobu. Dá se říct, že jsou jedni z nejlepších, protože ty data sajou přímo ze zdrojů, to znamená z vývojářských studií a z vydavatelů. Ať už s těma, kteří jsou ochotní ty věci sdílet, jejich výsledky, jejich data, výsledky her, takový ty herní typický KPIčka, pak tak vychází ze studií, který je musí sdílet ty finanční výsledky. V některých zemích je totiž sdílení těch věcí povinný. Typicky ve Finsku společnosti musí vykazovat veřejně svoje zisky a svoje obraty. Takže z toho vychází. Součástí té analýzy jsou nějaký předpoklady i soukromých firm, které tady ty věci nezdílejí, ale často jsou ochotní se o ně podělit. Takže není to kompletní, ale je to asi nejbližší analýza toho, co se může stát. To, co vlastně DigiCapital tvrdí, je, že hry nebo herní průmysl, který zahrnuje ať už prodeje her nebo herního hardwareu na všech možných spektrech, by mohl poprvé v historii překonat hranici 200 miliard dolarů výdělků. Takový ten hrubý. Je to číslo tak hrozný, že jsem si ho musel několikrát prolejt, abych zjistil, že jsem ho správně ještě přetočil do českých korun. Je to zhruba přes 4 biliony korun. Ten hrubý výdělek za ten celý rok 2023, kam by se ty hry mohly po zvolným růstem dostat. Samozřejmě stojí se zmínit, že tady to se chci poděkovat Timu Merlovi, který na nás teďka kouká, bohužel nám nerozumí. Poprosil nás, aby jsme mu pak poslali výsledek, takže díky, dostaneš jenom prst. Tady ten výsledek je jenom takový jako malinký jako schrumáž z toho, co oni nabízejí. Ten samotný report toho, co si můžete koupit jako firma, má kolem 300 stránek. Zabývá se úplně všem, je to nesmírně detailní, ale stojí taky necelý 2000 dolarů. Takže pokud chcete mít opravdu kompletní průřez trhem za minulý rok a nějaký nadcházející prognózy, tak zaplatíte, ale pokud to využijete, tak jste v pohodě. To samotný, ta samotná hláška, to prohlášení, že hry vidějí tolik, to je samozřejmě jedna věc, to je samo o sobě zajímavý a můžeme se bavit o tom, proč to tak je. Je tady ale řada faktů, které to podporují a řada věcí a takových odhadů, které by se mohly stát, když se ten aktuální růst podaří udržet nebo ho nějakým způsobem akcelerovat ještě za tu dobu. Jasně. Já mám zase nějaký grafik, který si hnedka ukážeme. A vlastně přejdeme rovnou k prvnímu, který já tady přijám klukům, abyste viděli a který byste měli vidět taky zhruba touhle dobou. Co tady ten graf vlastně ukazuje, tak je rok 2023 a na Y ose vidíte nějaký podíl toho, jaký žánry her nebo jaký odvětví by se měly dělit o to celkový rozdělení. Vidíte, že v té vrchní části je ta největší koule mobile games, to znamená, že mobilní hry by v roce 2023 měly zaujímat zhruba 40-50% celkových výdělků. Což je dost drastický číslo, ale za chvilku si povíme proč. Protože když se podíváte na jednotlivý úspěchy studií, tak se vám chce skoro brečet, protože pak to porovnám sám se sebou a říkám si úplně, nic jsem nedokázal, nejsem vůbec nic. To je taková malá ukázka toho, co by šlo. Vidíte, že samozřejmě v závěsu pak jsou i PCčkové hry a PCčkový hardware. Tyhle specificky jsou rozdělený, protože třeba konkrétně PC hraní se dělí na 4 části. Je to hardware, jsou to online hry, nebo respektive výdělky z DLCček, z in-appu a z podobných věcí, fyzický prodej a digitální prodej. Problém je, že k těm všem čtyřem věcem se musí přistupovat dost jinak, protože se chovají různě v čase. No, samozřejmě teďka víme, že fyzický kopie nebo prodej fyzických kopií trošku ustupuje a sílí ten digitální a je potřeba to brát v potaz i v následujících 5 letech, protože součástí analýzy je samozřejmě to, jak se trh vyvíjí na základě aktuální situace a toho, co se plánuje. Zůstáváme u těch mobilních her, které jsou nejpodstatnější, protože proč zrovna si myslí, že by 50% výdělků mělo jít z mobilních her? Je to dost jednoznačný, protože ten růst už je vidět od roku 2011. Už v roce 2011 bylo vidět, že si vlastně mobilní hry prosakují, utrhávají si víc a víc. Zrovna ten rok ještě se spousta takových těch pravých herních vývojářů vysmívala mobilním tvůrcům her, že to nikdy nemůžou dokázat, takže to je jenom slepá ulička. Jak se ukázalo, víme, že drtivá většina těch nejúspěšnějších mobilních her mnohonásobně převyšuje výdělky konzolových a často i kombinací celých vlastně studií a vydavatelských domů. Takže to je jedna věc, protože v roce 2018 vlastně celkový revenue, celkový výdělek z mobilních aplikací a her dohromady činil přes 100 miliard dolarů. Jo, je to něco přes 2 biliony korun, kombinace z výdělku z App Store, z Amazon Store, všech těch obchodů, které jsou spojený s mobilama, z čehož 3/4 byly z her, což je dost šílený. Je to prostě 75 miliard dolarů, pochází v podstatě jenom z titulů, který vychází na telefony, ať už skrz in-appy nebo prémiovky. Tak ono tohle číslo asi jako jde ruku v ruce třeba s tím, co teďka nedávno prohlásili lidi z Apple, že oslovují de facto miliardu hráčů. Ano. V souvislosti s tím Apple Arcade, takže ta základna je jakoby větší, nebo přesně mnohem tak větší, než by byla základna těch hráčů tradičních titulů. Proto je celkem to číslo vlastně pochopitelný, že ty mobilní hry jsou takhle hrozně vysoko. Není to až tak logický, když pak člověk ještě podívá na breakdown jednotlivých věcí. Tak jde vlastně celkem
dobře zjistit, který studia budou táhnout tady ten celý biznis, protože je to víceméně taková kombinace nějakého malého mizivého procenta, kombinace všech menších méně úspěšných vývojářů. Mm. A pak jsou takový ty velký domy, který vlastně celý táhnou. A skvělým příkladem je třeba Supercell, který je vlastně považován za jedny. Nepřepíne ještě. Nespojuj si ty. Já jsem myslel, že už tam něco bude. Ne, ještě musí počkat. Který vlastně si Supercell jako takovej sám o sobě za vlastně jejich první 4 hry byly Heyday, Clash of Clans, Clash Royale a ještě to byla 1/4. Já jsem zapomněl Boom Beach. To jsou tituly, které se v mobilním světě vlastně i do dneška beru jako benchmark pro určité věci. Každá z těch her za svůj život, to je třeba 4letej, vydělala přes $1 miliardu, každá z nich. Konkrétně Clash Royale a Clash of Clans vydělali přes $10 miliard, takže dohromady jenom tady 4 hry udělali $22 miliard výdělek, který se pak má teda přičíst k tomu celkovému samozřejmě jakoby nějakému ročnímu obratu za tady toto období. Jo. Brawl Stars, ačkoliv teda Supercell minulý rok říkal, že vydělal méně peněz o několik stovek milionů korun, což je teda hrozný. Tak Brawl Stars, který vydávali nedávno, tak ty za 2 měsíce udělali přes $100 milionů výdělek za 2 měsíce. A je to mobilní titul. Je to, jsou to klasické čísla, Supercell je jednou z těch složek v tom všem. Druhý je Epic. Epic Games je samozřejmě mnohem všestrannější, není ten mobilní platforma, ale právě i on posílil na těch mobilech, právě kvůli Fortniteu. Všichni víme, že Fortnite zamával vlastně Epicem a vlastně stojí za tím, že Epic teďka roste jako kráva. A Epic vlastně za minulý rok 2018 vykázal zisk, je to čistý zisk, co dostali, $3 miliardy, oni vydělali. Samozřejmě je tam nějaký podíl z engineu, z poplatků, je tam podíl z Epic Store, který samozřejmě ještě není tak výrazný, drtivou většinu tvoří právě Fortnite a to i na mobilech. To jsou jako Battle Passy, nebo to, co se tam kupuje. Určitě, jo, to jsou tady vizuální věci a Battle Passy, přesně tak. Odpověď na otázku, dá se na těch free-to-play věcech vůbec vydělat? ano, dá. Dá se vydělat natolik, že dokonce stopneš jeho práci na novém Unreal turnamentu, stopneš dokonce i Infinity Blade, který byl velmi úspěšný, pokud jde o mobilní tituly. A začneš produkovat takovéhle velké šílenosti, protože oni souběžně s tím ještě měli dostali investici další, která byla v hodnotě $1.2 miliardy od 7 investičních fondů dohromady, byl to takový jako venture capital, který do toho narval ještě takové další peníze, což jenom podporuje to, jak drasticky se snaží růst, protože samozřejmě takové peníze dostaneš, když máš opravdu grandiozní plány. A to, co my víme, co vzniká, je asi jenom zlomek toho, co reálně se bude dít. Takže to je Fortnite, ten se na tady tom bude podílet podle všeho taky hodně. Hodně je zmíněná Čína, protože Čína tvoří ohromný procento vlastně kupujících. Problém je tady zmíněno specificky v DigiCapital, že Čína je těžko odhadnutelná, protože tam neustále do toho fušou takový ty schvalovací procesy. Takže třeba Tencent a NetEase, co jsou vlastně největší vydavatelé na asijském trhu, byli na 9 měsíců stopnutý čínskou vládou a museli procházet těma review procesama. Čína přece ve své době, minulý rok, ještě dokonce z roku 2017, zakázala vydávání her, prostě to stopli, úplně to zamrazili na chvíli. A trvalo 9 měsíců, než konkrétně Tencent i NetEase dostali tu povolení zpátky. A to jsou přitom ty největší operátoři, jak jsi říkal ty, a to jsou vlastně společnosti, které mají výsadní postavení na tom trhu. Dalo by se říct, že mají jako nejlepší kontakty právě s vládou nebo prostě s úřadama, se kterými jako potřebuješ vyjednávat, pokud chceš nový titul nebo hru uvíst na trh. A dokonce jsou to společnosti, které právě těm západním vývářům, ale i velkým západním vydavatelským domům pomáhají přenášet ty konkrétní tituly nebo minimálně některé značky na ten asijský trh. A že často to není o tom upravit tu hru pro potřeby asijských hráčů, i když samozřejmě to hraje svoji roli taky, jako upravit ji tak, aby konvenovala s tím, jak tam jaký mají preference a jak hrajou, ale mnohem důležitější je právě vlastně ta nutnost vyjednat to legislativně, vyběhat to na těch úřadech a vlastně mít tam někoho, kdo má jako ty kontakty a má tu možnost prostě ti to postrčit dopředu. Bude tě vůbec poslouchat, což je vlastně to nejtěžší na tom, že jo. Ještě poslední věc, kdo se bude podílet na rozvoji mobilních her nejvíc v tom nadcházejících 5 letech, tak je Niantic a jejich Pokémon Go. Já jenom jsem se vytáhl nějaký. No navíc tak oni, že mají i teďka typ to potra, že jo? To je jedna věc. Ono totiž to má, oni mají dost takové věcí na pozadí, co řeší. Já jsem tady vytáhl nějaký čísla Pokémon Go, statistik, které jsou dostupné za minulý rok ze všech těch mobilních her tržeb, z revenue celkovýho, oni měli 1% z toho všeho. Což je dost drastický. Na jedno studio ve 100% výdělku, oni si budovali to procento samotný. Což je konkrétně teda $2.5 miliardy. Málo peněz. A průměrně mají 147 milionů unikátních lidí měsíčně. Je drastický, denně 5 milionů unikátních, to je jako mega číslo. 78% lidí, kteří tu hrajou ve věku 18 až 34 let, takže jsou to dospělí lidi. To vyvrací takový to stigma, že jsou to prostě děti, kteří běhají po ulicích a někde se prostě skákají po kauku. A jenom čtvrtinu z nich je ten děda z toho Tajvanu. Ten děda, co má 12 telefonů nebo kolik. Nyní už oficiální ambasador Asusu nebo čeho, takže to já jsem říkal Zdeňku, že mi to hrozně uklidnilo, že se fotbal, že do toho cpe peníze a jestli jako tam neutápí ty peníze zbytečně, pak se ukázalo, že vlastně všechny ty prachy dostane zpátky. No jasně, za to, že tím ambasadorem. Hele,
stát tady dokonce zmiňoval, že dohromady ty lidi za životnost aplikace nachodili 144 miliard kroků. Hezký. Dohromady všichni lidi, což je tak přistívá to hubnutí samozřejmě. Takže zpátky tak 20krát. Nebo no jasně, i to je docela dobrý. Takže teďka je vlastně hodnota firmy odhadovaná nějaké 4 miliardy dolarů, což je nepotvrzená částka, kterou samozřejmě Niantic jakkoliv nevyvrátil ani nepotvrdil, ale je na základě nějakých vstupních dat celkem pochopitelná. Mm. Protože současně s tím, jak DigiCapital v tuhle chvíli figuruje i v investičních fondech a má v tom samozřejmě i prsty nějaký a sám používá svoje finance na investice, tak tvrdí, že Epic a právě Niantic budou dlouhodobě nejhodnotnější firmy ve smyslu toho růstu a ve smyslu investic, protože jsou to společnosti, které myslí nejenom na hry samotný, ale i platformy kolem. Epic buduje, že Epic Store, ze kterého se stane ve výsledku něco jako Steam v dalších 5 letech s ohledem na feature a všechno ostatní, ale současně mají tu výhodu toho, že mají i vlastní hry. A nejspíš budou. Jo, a když je to teďka jenom Fortnite, ale ještě dokazují, že dokážou dělat vlastní tituly. On by totiž letko mohl právě říct, že třeba ten Niantic, že to je studio jednoho titulu, nebo že jako ta bublina už splaskla. Z druhé strany ty čísla, které ty nám tady prezentuješ, jasně dokládají, že jedna věc je jako, že možná už to nevídáme tolik jako na ulici, že se o tom už nemluví v televizních zprávách a podobně, takový ty největší jako wow momentu, ale pořád to hraje spousta lidí. Přesně a navíc se teda jako připravujou na ten další krok v podobě třeba toho Harryho Pottera, který pro spoustu lidí může představovat jenom jako rip-off té původní hry nebo jenom přeskinovanou záležitost. Já neříkám, jestli to tak je nebo není, protože jsem to ani neměl možnost vyzkoušet a předpokládám, že to novinky nabídne nějaký, ale vlastně to není důležitý, podstatně, že pořád ta značka bude tak táhnout, že ready jsou jako na další roky. Přesně tak. A tam je ještě pak navíc ta technologická část té věci, protože oni investují spoustu peněz do vývoje těch AR technologií, AR cloudu a podobně. No. Snaží se konkurovat právě Google a Facebooku v tomto ohledu. Takže i to je další ta část hodnoty investic potenciálních, které oni budou nabírat, protože oni se pak chtějí přesunout podle všeho z vývoje her i právě do navigací a podobných věcí, protože jejich vlastně služby, které s nimi souvisejí s navigačními systémama, které už jsou vidět z části právě Pokémon Go a v podobných hrách, tak mají vlastně mnohem větší hodnotu než ty hry samotné ve výsledku. Takže ta technologie, kterou oni budou, tak je podle DigiCapital, můžou se samozřejmě mýlit, jsou to nějaké odhady, jedny z nejhodnotnějších v následujících 5 letech v tom herním sektoru. Když se podíváme dál, tak samozřejmě vidíme PCčko a hardware ještě na stejný graf, máme ještě jednou promítneme. Tak je vidět, že ty PCčkové hry a konzolové jsou víceméně docela dole a pořád mají tu řekněme, převážnější část trhu. Počítá se s tím, že PCčkový hardware a hry budou v roce 2023 pořád tvořit jednu čtvrtinu celkového revenue ročního. S tím, že PC hry jako takový fyzický vidíme, že jsou tady třeba na té X-ové ose z pohledu růstu, naopak pozadu, že budou ustupovat. Podává kompletní smysl. Jsou, jasně, no. A pořád jsme tady v tom ještě nezapočítaná Google Stadia, která přijde a kdo ví, jakým způsobem ovlivní celý ten chod. A asi nejen Google Stadia, ale možná i ty další služby. I další služby, přesně tak. Ten shift vlastně ke kompletně jinému hraní. Přesně. To je tady ta věc. Zmíněte tady docela dobrou věc, že pokud jde o růst herního hardwareu, tak ten lidi, když ho kupují, tak jsou motivovaní hlavně žánrem jako jsou MMOčka a mobihry. Že to jsou kompetitivní tituly a obecně se zdá, že pokud si někdo kupuje hardware teďka v nějakém samozřejmě procentuálním vyjádření, tak to dělá právě proto, aby byl kompetitivní. A nenutně proto, protože chce hrát nejnovější hry v nejlepší grafice, ale skutečně chce mít ten nejlepší hardware, aby prostě byl konkurenceschopný i na tady té úrovni. Což je docela zajímavý, protože byste čekali, že prodej hardwareu budou hodně táhnutý právě novýma technologiemi a nějakou náročností. Jakože si řekneš, blíží se dům, tak jak se to řekl vždycky o trojce, že nebo o Half-Life, tak potřebuje jako nový hardware, ale že možná to pravidelně nakopává, tedy jako ta nutnost těchto jako lidí, kteří chtějí hrát na nějaký úrovni. Přesně tak. Ty konzole jsou pořád taky, ty vidíte, že jsou trošku tady v pozadí, ta zelená kulička dole, kde budou teda silnější hlavně ty digitální tituly podle všeho. A nejen digitální prodej, ale i veškerý in-upy, veškerý dodateční nákupy, který můžeš vlastně v rámci toho dělat. Zmínil toho, že konzole vlastně dlouhodobě nějak nerostou zásadně, pokud jde o nějaký jakoby růsty zisku z pohledu hardwareu, protože tak ten cyklus je omezený, víme, že většinou jako začíná a končí v dost podobných cyklech. Jasně. A blíží se nějakým jakoby stejným limitám, které jsou vlastně dost jakoby předpovídatelné. Zvětšená trochu, že o 2 roky a ty ostatní mnohem díl, tak to je možná důvod, proč to není jako ta tendence pozitivní, ve smyslu, že to přesně roste. Tak, ano. Tady je každopádně zajímavý, úplně vpravo, že to znamená tedy ta kulička VR Games, ta oranžová, která vlastně teda ukazuje, že ten růst je nejvyšší, 45%. Ano, ano. A vlastně i to, jakou část toho trhu zaujímá, je strašně zajímavý, protože teď to určitě takhle není. Ano. Teď určitě jsme opravdu ten růst bude třeba někde jako v té první části dozadu, ale mě tam právě spíš než to, jak to roste, zaujímá to, jak velký to je, jak jako, že je to vlastně významnější, než tady koukám PC hry, je to digitální prodej PC her, digital sales. Jo, ano, jo. Může tak být, protože oni zmiňují, že skutečně oni se tam specializují, DigiCapital se specializuje na AR a VR věci, ještě pokud je o nějaký data analýzy. A oni zmiňují, že samozřejmě ten podíl toho trhu bude pořád malý, s ohledem na limitace, který ta technologie má, ale ten růst meziroční bude prostě mnohem znatelnější. A tím pádem je samozřejmě to věc, která je pořád těžká pro velký vývojáře, velký domy,
ale zase výhodná pro indie studia, který s tím můžou nějak, řekněme, docela originálně pracovat. Wiz Beat Saber a podobně. Takových titulů a studií bude možná s časem přibývat. A takový je právě ten odhad, že skutečně tady ty alternativní technologie pohánící hry můžou být dlouhodobě vlastně docela výhodný, když jste to teďka začít dělat hry. Teď se ještě mrkneme na země jako takový, jenom v rychlosti. Tady na tom grafu vidíte momentálně, který země budou asi nejvíc zastoupený v těch celkových výdělcích. A nahoře samozřejmě USA a Čína, je to vlastně něco, co už je podporovaný teďka nějakým růstem. Japonsko, Jižní Korea a obecně asijský trhy by údajně měly mít třeba v roce 2023 až polovinu v tom podílu celkovém, co vydělají hry a herní hardware. Ale už tolik narostou, což je jasný, protože jsou to z pohledu jako rozvinutí přesně ty trhy, které jsou už etablovaný, který prostě víme, jak fungují a není tam takový potenciál toho růstu. Zatímco přesně vy tady ukazujete na Rusko, ale hlavně na tu Indii, kde je teda vidět, že je největší potenciál přesně pro ten růst a že se předpokládá, že se tam prostě bude teda jako točit v tom herním průmyslu víc a víc peněz. Přesně tak, bude se to postupně zvětšovat. Možný, že třeba za 10 let, když budeme mít další graf, tak to koule bude ještě větší a bude někde vejš. Momentálně nemám bohužel podklady toho, proč je tady to zrovna daný, proč by to měla být ta Indie a z jakého důvodu. Ale skutečně je zajímavý, jak se ty země můžou rozvíjet. Protože podobná věc je s těma žánrama, stejně jako s tím VRkem, je to vlastně žánr, který začíná a který se ještě může rozrůstat, protože ještě není nasycený. Stejně jako v podobě těch zemí, kde USA a Čína už jsou nějakým způsobem vlastně daný kulturně, politicky a všelijak, tak tady ty země ještě pořád můžou růst právě z pohledu nedostatku technologie, jak se tam teďka dostávají a podobně. Takže to je nějaký geografický rozdělení. Teďka se mrkneme ještě na jeden graf, což je tady ta heatmapa, kterou teďka vidíte vy. Tak je to vlastně rozdělení nějaký vizuální podílu vydavatelů a studií na trhu, jak si rozdělejí ty příjmy. To znamená, vidíte v levém horním rohu, že Sony, bavíme se čistě o hrách, si uzme největší procento podílu z výdělku v roce 2023. Předpokládaně, je to možný samozřejmě. To se ale strašně těžko odhaduje, protože do toho vstoupí ta nová generace. Zároveň ty nový akvizice třeba Microsoftu nebo obecně First Party Studia. Já mám třeba pocit, že to mnohem víc reflektuje aktuální stav, nebo možná je to pozitivnější ve smyslu pro Microsoft, než aktuální stav je, ale jenom hádám, ale jako přijde mi, že je velmi jako obtížný říct, jestli v té další konzolové generaci to prostě se ty rovnováha úplně neobrátí a najednou Microsoft díky všem těm studiím, který získal v poslední době, nebude vydávat a pravděpodobně díky tomu teda i vydělávat mnohem víc na těch first party. Přesně tak, to se všechno může stát, tady to vychází z nějakých aktuálních věcí, které jsou známé, které známe buď to my veřejně, nebo je zná Digicapital z nějakého blízkého zdroje. Ale samozřejmě vstupuje tam spousta vlivů, o kterých my nevíme, které se můžou stát, může to být přesně nějaká akvizice, může to být nějaký titul, který je utahovaný. A může to být i takový ty jako přírodní katastrofy. Přijde tady fond zničit firmu a najednou se propadneš úplně níž. V tomto grafu třeba hraje ten GameStop, že tady jsou vydavatelé, případně majitele nějakých platform, nebo firmy, které ovládají nějakou platformu a mezi tím je tady GameStop, což je teda řečeno z prodejce. Jsou to všechny firmy, které generují nějaký zisk z her, ať už jejich vývoje, prodávání, nebo nějakého dalšího způsobu manipulace. Čili tohle není jako vyrábím nějakou hru, vydávám nějakou hru a takhle jsem si rozdělil zisky, ale prostě obecně ve hrách nebo v obchodu s hrama se točí nějaký peníze. Přesně a tyhle ty firmy si teda si to mají nějaký podíl, na něj jako si sáhnu. Herní branže a výdělky z ní. Ano. Z jakéhokoliv dá se to vlastně vyjádřit tím směrem, že já budu jako GameStop prodávat prodávat hry od Sony, z nich mám nějakou marži, takže se samozřejmě postupně protloukám až sem. Dá se to taky takhle vyjádřit samozřejmě tím, že já prodávám. Ale to největší řetězec prostě z hrama v Americe. Ano. V tomhle tom smyslu ten graf nějak jako ještě překvapivě nebo nabízí nám tady jako nějakou informaci, kterou neříkám, že bychom ji věděli, ale spíš jako něco, co nás překvapí, jsou tady teda ten Tencent a NetEase, což si dokážu představit. Že Konami větší než Take-Two. Že může být v těch prodejích. Nebo že může teda být následující. No to je docela zvláštní, protože kdybychom se teďka dívali na to, co vydávají, tak oni mají za sebou pár opravdu těžkých let, kdy vydali Pro Evo něco menšího a podobně, že jo, Metal Gear je prostě pozor. Možná to trochu, ale fakt může souviset s těma jakýma zákulisníma informacemi, které třeba Digital Capital můžou mít. No. Pro nás je Konami jenom vlastně na úrovni trhu konzolovek a PCčkových her, ale oni mají že spoustu ještě výdělku bokem z mobilu. Takže to je pravda. Je potřeba samozřejmě vzít ještě každý ten čtvrt zvlášť a rozebrat ho úplně na detaily, protože i kdyby třeba prodávali, já nevím, figurky, tak to je samozřejmě počítá do toho všeho. Že skutečně i z merchandiseu oni můžou generovat tolik peněz, že se dají vetří. No, samotný jako podíl třeba jako velmi malej na to, jak se mluví o tom, jak teďka jako leze nahoru. Jasně. Taky nemá jenom videohry, jako ve smyslu videoher, ale taky má spoustu těch jako vedlejších. To produktů, je pravda. No. V tomhle tom samozřejmě grafu je to nějaké čtverec, reálně to můžou být třeba stovky miliard dolarů klidně. Jo, jakože my se bavíme o tom, že to je malý čtverec, ale ten může znamenat samozřejmě i velké věci. Takže to je jedna z těch věcí, která. Tam jde spíš o to porovnání s těma ostatníma, jo, jako společnostma teď, jak se vlastně předpovídá. Capcom zaujímá, že místa nejlépe hodnocených vydavatelů a vývojářů her, takže prostě je to takový trochu zvláštní, ale
ale ten výhled do těch 4 let dopředu může být takový. Tohle jsou všechno studia, které jsou víceméně dost zajištěný. Já jsem třeba setkal s lidmi, kteří dělají Ganghou, což je taky korejská firma, která dělá spoustu mobilních her. Tam v podstatě jeden z těch lidí říkal, že aby zkrachovali, tak by se musel někdo fakt snažit to zničit. A i tak by to asi nedal, protože už mají zainvestováno v tolika různých věcech, že už je to kolotoč, který prostě generuje peníze. Jasně. A bylo by extrémně těžký ho potopit, kdyby si fakt chtěl jako ho sabotovat. Tak já bych si koupil 17 dopravních letadel a to bych chtěl vidět. Ale by si všema současně. To by bylo lepší. Ne, ještě bych si najal ty piloty, aby si mohli. Všechny by byly 7878 max. 37 max. Ještě ten neopravený, ale neopečovaný. Pokud jde o to samotné rozdělení třeba mobilního trhu v tajtom segmentu, tak drtivá většina výdělků je vtipně nazvaná jako nezávislýma studiama, pochází od nich. Jenže nezávislýma studiama se myslí právě Supercell a podobný, kteří jsou nezávislí, jsou to vydavatelé sami o sobě a nezávislí jsou finančně, protože skutečně generují takový zisky, že můžou tím trhem zamávat úplně extrémním způsobem. A stejně jako vlastně mobilní, taky velký konzolový trh je daný hitama, že? Takže se může být prostě jeden titul, který dokáže ovlivnit celou, řekněme třeba celých 5 let nějakého vývoje her a žánru a toho průmyslu. Takže skutečně otázka, co se stane v následujících 5 letech. Nicméně tady to všechno staví na nějakých aktuálních trendech a progresech a je to dělaný lidma, který mají přístup k těm datům opravdu zdrojovým a hrubým a dokážou je dobře zpracovávat. Takže samozřejmě se ukáže za 5 let, co můžeme tady zase sejít a pobavit se, jestli se to naplnilo. Je pravda, už se blížíme. A je to fakt jako pěkná analýza, která je bohužel fakt jen dost povrchová. A kdybychom chtěli zahloubat níž, tak musíme hodně platit a hodně studovat. Přesně. Ale je to fascinující, co se všechno dá udělat a vyčíst na základě dat. Takže okay. Až budete v roce 2023 a koupíte si hru, tak se můžete plácat po zádech, že jste přispěli růstu herního biznisu a trhu dost radikálně, s trochou štěstí. Tak Petře, díky. Tak všechno. To bylo hezký. Taky děkujeme Timovi. Tim. A to je fajn, to je fakt jako dobrý. No. Já mám rád takovýhle výhledy, protože aspoň tak hezky předchroustaný od tebe. Přesně, a je super být součástí něčeho takhle bohatého a rostoucího a být současně taková no, jako ta chudá myš, která nemá peníze. Připomíneme. Ne, ale tak jako je to hezký zase vědět, že se tomu té zábavě, i kdyby to nebyla třeba částečně práce jasně. naše, ale i kdyby to byla jenom zábava, takže se jí daří, že se nebavíme třeba o tom, že je to v nějakém úpadku, v nějaký krizi, že třeba se nedostává těm vývářům a vydavatelům peněz, že se v tom točí každý rok míň a míň peněz. My jsme si zvykli tohle vnímat vlastně do určitý míry jako samozřejmost, to, že se zveřejní výsledky a zjistíme zase, že prostě se vytočí v těch hrách víc peněz než ve filmu, v televizi. A je to samozřejmě super to slyšet, ale musíme si říct, že je to jako víc než super, protože to, že jsme si zvykli to v posledních letech slýchat, neznamená, že to tak musí být vždycky. Mm. Že? Co třeba že v 80. letech pak, jak s tou scénou zahýbal ten pověstný videoherní krach, kdy jako po tom strmým růstu následoval stejně strmý pád a taky ho nikdo jako nepředvídal nebo nepředpokládal, že by tohleto skvělý zdraví jako oddělení mohlo mít nějaký problémy. Všechno se může stát a je čas se jít pobavit zase o něčem dalším. Okay. A co by to asi bylo? Je to panírka. Dobrá. Tak jo. Tak pojďme 7 let dozadu, do historie. Pojďme se podívat tedy na příběh hry Silent Hill Downpour, který je pro nás z pohledu Čechů poměrně důležitou a zajímavou hrou, ano. I když no Čechů a Slováků taky bych řekl určitě. Pojďme se podívat na to, co Jirka přichystal, abychom pak mohli použít tenhle materiál jako takový ten konfrontační nástroj pro to, až tady tedy někdo z vývářů bude sedět a to bude pro nás takový zpovídat. Odrazový můstek, tohleto aktuální povídání. Já jsem se rozhodl, že nebudem tolik mluvit o té hře, jak se hrála, co nabídla, o čem byl ten příběh, i když samozřejmě částečně se toho dotkneme, protože to s tím vývojem souvisí, ale budeme se bavit o těch věcech právě z toho vývářského pohledu, o čem se rozhodovalo, jak se autoři rozhodli ten titul nasměrovat a tak dál. To je podle mě strašně zajímavý, protože vemte si, jak jako to znělo neuvěřitelně před těma lety a pro mě to tak vlastně zní neuvěřitelně pořád. Jak se to stane, že takováhle bytostně japonská záležitost najednou se vyvíjí někde ve střední Evropě, v Brně, ve studiu Vatra Games, který v tu chvíli měl na kontě jenom jediný jiný titul, který se dovolností vydávalo taky Konami, a to byly ty Russian Attack, což byl vlastně remake nebo prostě nová vize starší hry. Mimochodem, chcete vy tohleto povídání odstartovat nějakou třeba vzpomínkou na tu hru? Nebo já bych se rád vyjádřil, bohužel jsem jako nemám tolik nahráno vlastně, no. To byl jen z těch nejméně hraných Silent Hill, který jsem měl bohužel možnost vyzkoušet. No. Pak už vlastně to bylo úplně po mně utnutý ta série od Downpouru a Vejš. Klidně pokračujeme příběhem. Já jenom řeknu teda, že ten Downpour pochopitelně nebyl první hrou v této sérii, která vznikala mimo Japonsko a mimo Konami. Bylo to v tom období, kdy se Konami rozhodlo ten projekt, tuto sérii outsourcovat, že to byl ku příkladu ten Homecoming, což byl předchozí regulérní díl. Ale já mám pocit, že ten Downpour dopad mnohem líp než Homecoming a proto mě překvapuje, že se vlastně stal takovou jako
na dlouhou dobu prostě s finální stanicí pro tuhle tu ságu. To je zvláštní. A do určité míry její labutí písní a nemá asi smysl připomínat ty události okolo Kojimy. Hra teda vyšla v březnu 2012, prvně ve Spojených státech, to bylo už někdy 13. března, u nás pak 30. posléze v dalších měsících na dalších trzích ve verzích pro PlayStation 3 a Xbox 360. To je důležitý, protože k tomu se ještě vrátíme, protože se opakovaně spekulovalo o tom, jestli ta hra neměla náhodou vyjít i na PCčko, nebo proč na PCčko nevyšla. Mm-hmm. Od začátku autoři nebo v rámci té marketingové kampaně slibovali, a to se potvrdilo, že ta hra bude mnohem otevřenější než ty předchozí díly, nabídne větší mapu, skutečně jako volnost pohybu po tom Silent Hillu. Můžete namítnout, že už od začátku jsme měli možnost se v Silent Hillu pohybovat v těch předchozích dílech, ale tady skutečně to dávalo smysl, byly tam nějaký ty zkratky, možnost jako fast travelování přes nějakou jako systém podzemky a například vedlejší questy, taky věc, která není úplně běžná jako v survival hororech, to znamená možnost splnit si něco navíc nebo se tomu vyhnout a pokračovat po té hlavní příběhové lince. Pochopitelně, tak jako v sérii Silent Hill zvykem, i tady existovaly různý konce, který se vybíral na základě toho tvýho počínání v průběhu té hry. A tady to bylo navázané ještě na morální volby, takže kromě toho, že ty volby ovlivnily ten konec, tak formovaly ten tvůj charakter, morálku té postavy, k ní se dostaneme, ta je samozřejmě velmi jako důležitá a signifikantní pro tenhle díl, velice speciální. No a jednou z dalších takových prvků nebo zvláštních, která nebyla úplně přítomná ve všech těch dílech, bylo ničení těch zbraní, které ne vždycky v Silent Hillu bylo k dispozici. Já jsem nakousl toho hlavního hrdinu, protagonistu té série. Tím byl trestanec Murphy Pendleton, což je postava, která byla už od počátku poměrně kontroverzní, a dostaneme se k tomu, i samotní vývojáři zpočátku nebyli úplně nadšený z toho, že by hlavním hrdinou, údajně podle informací, které mě se podařilo získat na nějakých Wikipediích a ze starších rozhovorů, nebyli prostě nadšený touhletou vizí, ti samotní autoři, kteří tu hru měli zpracovat na základě nějakých pokynů od producentů, takže by tím hrdinou té její hry měl být někdo takhle kontroverzní. Prostě postava vězně, který je víceméně na útěku, který prostě prchá. Obecně člověk, který prostě něco spáchal, i to byla postava, která byla propuštěná z vězení. Hru poháněl Unreal Engine 3, jak jsme tady zmínili, vznikla v brněnském studiu Vatra Games, a právě ten předchozí titul, který měl na kontě, to byl Russian Attack Expatriot, byl podtitul této hry. Hra byla představená, co by Silent Hill 8 na E3 v roce 2010, a od začátku, a to mi přišlo extrémně zajímavý, se spekulovala o tom, že to bude first person záležitost. Takže už před Kojimovým Silent Hills, před tou jeho vizí, tady vlastně byly tyhle ty náznaky, že by to mohl být first person. Mm-hmm. Nebylo by to taky poprvé. Žádný z těch předchozích dílů nebyl z těch regulérních čistý first person, ale třeba ve 4 byly first person pasáže z toho bytu. Ano. A pak tady máme třeba automatový počin Silent Hill The Arcade, to je on-rail střílečka, která pochopitelně first person kamera jí je bytostně vlastní. Mm-hmm. Autoři se taky rozhodli, že ten příběh Downpouru bude stát sám o sobě. To je samozřejmě důležitý rozhodnutí, protože v rámci série Silent Hill tu máme hry, které se snaží víc pracovat s tou mytologií, s tou jako všezastřešující, rozvíjetý, nebo se o ní nějak opírají, a pak hry právě jako je Downpour, který používají samozřejmě ten Silent Hill jako takový, jako určitou rekvizitu, to se nemění, to schéma, to proměňování toho světa, ale chtěli, aby ta hra prostě stála sama o sobě a aby nebyla tolik navázaná na ty předchozí události, nerozvíjelo se tam třeba téma, tolik toho kultu, díky čemuž byl samozřejmě tenhle ten díl mnohem přístupnější pro nováčky nebo pro lidi, kteří třeba viděli, dejme tomu, jenom ty dvě filmové adaptace. Další zajímavostí je, pardon, já jsem si to tady teďka odstřelil, pardon, ta volba toho té postavy, co by toho kriminálníka, no, jak jsem to už nakousnul. S tím teda spojená. A ta kontroverze. Záměrem vlastně jakoby producentů, nebo možná i přímo Konami, bylo, že to bude nějakým způsobem překvapivý. Že to nebude další postava, a to je pro Silent Hill teda, to je pravda, typický, kterou už vlastně hráči dopředu znají, ačkoliv s ní ještě nejsou jako obeznámeni, jakože vstoupíš do té hry a vlastně už víš, co to bude za postavu, protože v té sérii se opakovaně setkával s hlavníma hrdinama, který se jako tváří, že je to nějaký normální to člověk nejasný, v nouzi, a pak se zjistí, že má za sebou nějaký znepokojivý tajemství nebo nějakou temnou minulost, a to je to, čemu se chtěli vyhnout. Tahle ta postava měla být pro nás skutečně velkou neznámou a ten indiferentní vztah k ní měl být samozřejmě signifikantní, že byl ten člověk skutečně zlej, nebo není zlej, jo, prostě že budeme si muset jako udělat ten názor až časem, jo, což ale na druhé straně znamenalo právě to, co jsem jako zmiňoval, že vývojáři samotní nebyli z tohohle toho moc nadšený, z této vize, jo, a i když to budilo ty otázky typu, proč byl v tom vězení, proč se vlastně dostane do toho Silent Hillu, je v tom Silent Hillu náhodou, nebo to zase nějakým způsobem souvisí s jeho minulostí, tak to očividně
a budu moc rád, až se dovíme ty podrobnosti, mělo působit nějaký pnutí i v rámci toho týmu, ale možná to jenom třeba jako fanoušci příliš nafoukli s postupem těch let. Ale údajně, když probíhaly pak focus testy první, kdy vlastně byli s tou hrou konfrontovaní potenciální zákazníci, tak i ty to velmi rozdělilo a měli hodně smíšený reakce na to, že mají hrát za vězni. Prostě jednoduše některým lidem ta představa nebyla jako pochutí, že je to jako zlej člověk. I když hrajeme ve hrách občas za zlý lidi, nebo se dovíme, že ten člověk, ten náš hrdina je třeba teďka polepšený a že v minulosti spáchal něco zlýho, nebo hrajeme za kriminálníky, dejme tomu v nějakých sandboxech a městských akcí, tak lidi prostě nechtěli, aby to bylo takhle viditelné, že to je člověk, který prostě je teďka na útěku, že byl ve vězení, ten začátek, ten prolog je z toho vězení, že jsme někam převážený, že to je prostě jako daná věc. Je zajímavý, že Wayout v lidech tohle to nevyvolával, přitom tam jako taky si vlastně nevěděl, nebo nevíš celou hru, co se vlastně teda stalo a jestli teda jsou to jako hajzlové, které jenom vypadají dobře a utíkají, nebo... Přesně tak, no. Tady je to ještě akcentovaný v rámci toho světa Silent Hill, který je mnohem temnější a mnohem jako tam vlastně sedí ta postava toho vězně mnohem víc než právě třeba do Wayout, když se to samozřejmě týká vězení. Víš, jakože tady je to mnohem s nás jako snesitelný v kontrastu těch událostí, které se ve Silent Hillu řeší, takže... To možná to částečně souvisí s tím, že jsi měl pocit, nebo možná někteří hráči mohli mít pocit, že v těch předchozích dílech, i když tam se zmiňuje ta temná minulost a nějaký překvapení, nějaký tajemství, co se těch postav týče, že měli pocit, že ten člověk jako je nějakým jako někoho, někým, koho musíš chránit, kdo je prostě se ocit v nouzi, v nesnázích, nemůže za to a ty ho musíš jako... tváří tvář tomu nebezpečí vytáhnout z té šlamastiky, zatímco tady možná někdo měl pocit, že tomu člověku třeba pomáhat nechce, ale jsou to prostě trošku jako časem zavátý vzpomínky, že jo, tohle jsou události starší než 7 let, když se to připravovalo. Hrozně důležitý téma je téma vody v té hře. Tím je Downpour typický, už ten podtitul Downpour, který odkazuje na ten liák, to je něco, co se v té hře opakovaně promítá. Mně to přijde strašně zajímavý, protože mi přijde, že voda nebo déšť není něco, co by se ve hrách obecně, ale ani v těch hororových opakovalo tak často, jak by vlastně mohlo. Protože ve filmových hororech se to téma té vody využívá častěji. Když jsem pak si připravoval ty poznámky, tak jsem si vzpomněl na to, jak výborným způsobem s tématem vody pracovala hra Fatal Frame, Maiden of Blackwater, což byl ten poslední regulární díl, který vyšel na výučku, kde výváři očividně o tom hodně přemýšleli. Tam šlo i o ty mechanismy typu, že voda ti promáčí oblečení, že tě oslabuje, že při tom promáčení, při tom, když ta postava byla mokrá, tak přitahovala víc to nebezpečí, že voda se stala třeba i bariérou, protože Maiden of Blackwater ti umožnil sprintovat v té hře, to předtím ve Fatal Frameu nešlo, ale tím, že spousta lokací byla prostě částečně potopená nebo částečně pod vodou, tak ti ta voda i jako bránila. Tady to není využitý stejným způsobem, ale údajně podle vzpomínek teda autorů je lákalo to, že ta voda představuje určitou temnotu. Nebo ten déšť, něco, co přichází s tou bouří. A mně vlastně přijde zábavný, že ten déšť můžeme vnímat strašně rozličným způsobem, že déšť může představovat i naději, že jo? Z pohledu jako nejen ze světa her, ale pohledu... Jako farmář zaprší a já jsem spokojený. Že? Ale jo, jako, i když no, to může smé, znít hloupě, jo, že ta voda je jakoby očistná, ta voda prostě dává život, voda je prostě něco, co potřebujeme v survival hrách, aby jsme přežili. A tady ta voda symbolizuje prostě nebezpečí. Tady symbolizuje tu temnotu. A to do té míry, že když začne v té hře pršet víc, tak ty víš, že to nebezpečí se blíží, což je opravdu dobrý element, další dobrý nápad, že když se tam začne jako víc pršet, dostaneš se do oblasti, kde víc prší, tak to vlastně upozorňuje na to, že se něco blíží, nějaký souboj, nějaký nepřítel, nějaký nebezpečí. To mi přijde jako velmi chytrý. To je dobrý. A přitom vlastně jednoduchý prvek a navíc Homecoming si spousta lidí nedokáže zafixovat, vybavit. Nedokážou si kromě skutečnosti, to bylo takový to jedno z těch prvních, jak dělali to dělali nějaký ty Američani, to nevznikalo v Konami. Jo, to bylo to po té čtyřce. Tak lidi to nedokážou často zařadit. Vybavují si třeba poslední scénu, lodičky, voda, nechci o tom jako mluvit. Protože to Origins a podobně, jakože mám takový taky. Protože tam jako podle mě právě přesně něco takového chybělo, něco signifikantního, něco výrazného, díky čemu si to zapamatuješ, ať už ta postava i ta tady funguje, trestanec, prostě všichni si to zafixovali. Jo. Voda, ano, tam furt pršelo, nebo což přijde, že jako zní jednoduše, zní banálně, když už to máš hotový, jak si řekneš, no tak jasně, no to vymyslíš, aby si to lidi zapamatovali, ale zjevně toho spousta jiných studií nebo her schopná nebyla. No a potom je samozřejmě strašně zajímavý, jak tu hru ovlivnila skutečnost, že vznikala v Brně. K tomu my tolik informací nemáme, protože tohle téma ty zahraniční rozhovory tolik neakcentovaly. Ani ty dobový, které vznikaly, ani zpětně se k tomu tolik výváři nevrací, protože je třeba říct, že na té hře nepracovali pochopitelně jenom čeští vývojáři, ale že tam byla v těch výkonných pozicích a v roli producenta a hlavních designerů i spousta jako zahraničních profesionálů a ty taky nejčastěji mi přišlo dávali ty rozhovory nebo mluvili za ten tým. Tam úplně jako by se neodráželo prostě
to, co nás zajímá z toho lokálního pohledu. Přesně, a tudíž by se mohlo i nabízet, že když děláš na takovýhle značce pro japonský vydavatele, tady ti na tom pracují i Američani, na dálku to řídí nějaký Japonci, že vlastně ta národní linka bude potlačená, nebo něco to, co... Ale přitom to tak úplně není a oni skutečně říkali, a právě i ty cizinci, kteří jako ve Vatra Games pracovali, že ta historie a atmosféra Brna přímo ovlivnila tu hru, ale není potřeba si to představit do důsledku, že tam jdu a najdu tam něco z Brna, že no, to není takhle jako na první dobrou, ale oni například řekli, a to mi se líbilo, že kdyby dělali tu stejnou hru se stejným zadáním, ale dělali v nějaký jako tropický lokaci a na oběd chodili někam na pláž, tak by ta hra nebyla prostě stejná. Čemu už dokážu věřit, i když je to takový jako co by kdyby, no, že to prostředí toho Brna je ovlivňovalo, i když zpracovávali prostě fiktivní americký městečko v rámci japonské série. A mně to jako celkem dává smysl. No. Ale jsou tady i konkrétní věci, které jako ovlivnily podobu té hry, nebo to přineslo nějaký nápady do té hry a to mi přišlo taky super, že ku příkladu propast Macocha inspirovala úroveň Devil's Pit, která se objevuje v té hře. Mm-hmm. A teď zase nemusí jít nutně o to, jak to vypadá, ale že to samo místo přineslo nějakou inspiraci pro příběh té hry, pro to vyprávění, pro to, co se tam stane. Další důležitý aspekt představuje hudba, hudební doprovod a soundtrack obecně. Akira Yamaoka už na tomhletom dílu nepracoval. Soundtrack měl na svědomí skladatel Daniel Licht, který má takhle německý jméno, ale je to teda Američan, poměrně dost známý. Mimochodem zemřel před pár lety, má pocit na nějakou nemoc. A jenom tomu soundtracku se věnuje spousta článků, která se snažil právě přiblížit původní hudbě Yamaoky, ale nechtěl jenom vykrádat, chtěl do toho přinést něco nového, jak se třeba rozhod v té, nebo chtěl v tom soundtracku akcentovat taky to téma vody, ale vyhnout se přitom nějakému lacinému užití nástrojů, které jsou na vodě založený, nebo který nějakým způsobem vodu jako připomínají, no, což navozují ten pocit. Je pravda, a ta hudba tam fungovala moc pěkně. Často to je piano, takový ty jako jednotlivý tóny, že jo, jako kapající voda, tak jo, tomu rozumím, no jasně. No. No a s hudbou souvisí další skutečnost, že se rozhodlo tehdy Konami licencovat hudbu vlastně jako od známý kapely, protože ten main team je od Kornu. Wow. To je, myslím, numetalová skupina. Nebo je to numetal někdy z roku 2000, že Bakersfield a tady ty. A to teda jako vůbec se tím fanouškům nezavděčila. Určitě to pomohlo nějaký jako propagaci toho titulu, jeho zviditelnění, mohl to použít prostě jako v trailerech a tak, mluvilo se o tom, všechno v pohodě. Ale vznikla dokonce i petice, která požadovala, aby ta skladba byla z té hry odstraněná, jakkoliv jde opravdu o main team, takže to je něco, co ano, spojí se to s tou hrou, ale není to něco, co posloucháš jako v průběhu toho hraní, jo, samozřejmě můžeš to mít, já teďka nevím, jestli to tak přesně bylo, můžeš to mít v menu, můžeš to mít v titulcích, možná to tam zazní někde z rádia, ale hudba, která tě provází tou hrou, nejsou, že jo, Korn, není to tato záležitost. Zajímavý mi taky nesmírně přišlo, třeba z těch jako drobností a střípků, že fanoušci po dobu vývoje byli zapojení do té práce velice jednoduchým způsobem, že měli možnost navrhnout trojici soch, který pak výváři skutečně vymodelovali a umístili je na hřbitov v té hře. Což pěkný, jako fakt docela pěkný. Docela bizarní zajímavostí je, že se všechny dveře v Downpouru otvírají na obě strany. Což jako... Je vlastně docela zvláštní, docela by měla jako zeptat se divářů, proč je to hodně jako usnadnění. Hele, kolik, jako ne, že by nebyla možnost udělat si takhle, nebo takovýhle panty existujou, že se ti dveře otvírají tam a zpátky, nemítně jenom v salonu, ale prostě jasně. Normálně se s tím téměř nesetkáš, takže je to jako něco, čeho si záhy hráči jako povšimli. A co i bylo terčem určitý kritiky, protože to trochu souvisí s technickou stránkou. Přesně tak, jako by z pohledu her je to taková věc, která byla dřív, že prostě se to neřešilo panty. No, jasně. Docela zajímavý je taky, že na rozdíl od ostatních dílů v této sérii si měl možnost až na pistole nebo střelní zbraně všechny zbraně vrhnout. Použít je nejen na blízko, ale hodit je potom nepříteli, ku příkladu nějakou sekeru nebo něco podobného. Měl si taky možnost poměrně unikátní v rámci této série převlíknout se. K dispozici ti byly hned 4 obleky, takže ten Murphy Pendleton nemusel nutně po celou dobu té hry zůstat v tom vězeňském mundu. Hodně mě natkla informace, že údajně se vážně zaobírali myšlenkou, že by ta hra nabídla kooperaci už v té době, což by teda nepochybně pomohlo se odlišit od ostatní, přičemž druhý hráč by se chopil postavy N. Podrobnosti k tomu neznáme. Ta v té hře vystupuje. A vlastně si to moc nedokážu představit, jak by to působilo, ale ta sama představa mě samozřejmě jako hodně láká, i když si umím představit, že to muselo bylo, aby být jako neuvěřitelná výzva technická. Dobrá, a obecně vždycky je problém, jak vlastně ty horory fungují co do atmosféry, když je máš právě střebávat ve víc lidech. Jako v jednom z mála dílů, ne-li vůbec jediným do té doby, v tomhletom dílu Downpouru není žádná nemocnice,
Wow. I když je tady podobná budova, která nemocnici může připomínat. Obecně těch easter eggů a narážek na předchozí díly nebo jiný díly, těch je tam strašně moc, jo, prostě jménem nejčastěji se k tomu odvolávají, ale číslem, taky půdorysem nebo podobou některých těch místností například. A jak už jsem říkal na začátku, hodně se spekulovalo o té PCčkové verzi a o té PCčkové verzi se opakovaně mluvilo i dávno po vydání té hry, například když se dostala do programu zpětný kompatibility už před několika lety a ta 360ková verze začala fungovat na Xboxu One. A obecně se má za to, že ta PCčková verze skutečně jako existovala nebo byla rozpracovaná a měla být pár měsíců poté, přibližně někdy v listopadu, prostě na podzim téhož roku, toho roku 2012. To, proč jako na ní nedošlo, to úplně ty jako zdroje dneska jako jednoznačně neříkají, že možná jako úspora, nutnost, že zatím možná stálo to, že to přijetí bylo ne špatný, ale minimálně taky jako nejednoznačný, byly to, já nevím, nějaký sedmičky, což vůbec není špatný hodnocení, ale že možná si Konami od toho slibovalo víc, ale těch ukazatelů, který jako naznačovali, že ta PCčková verze fakt byla jako v plánu, těch byla spousta v průběhu těch let, i když ono kolikrát se jedná o věci, které jde tak jako vykládat a nemusí na to nutně ukazovat, například, že před vydáním utekly nějaký screenshoty, na kterých se zobrazovalo PCčkový rozhraní u toho ovládání. Z druhé strany někdo by mohl říct, že to je nějaký pozůstatek prostě těch vývojářských verzí, ale zase údajně mělo být řečeno nějakým lidem, kteří ty screenshoty měli k dispozici nebo byli konfrontovaní s tím buildem, aby to nezmiňovali v těch dojmech, v těch preview, aby se vůbec to neříkalo, aby se to nikde neukazovalo. Pár let nazpátek pod podmínkou anonymity dělal jeden právě jako web specializující se na horory rozhovor s jedním z údajných autorů, který tam samozřejmě není jmenovaný, který taky řekl pod rouškou té anonymity, že skutečně ta PCčková verze měla být, ale to je obtížný. Není vlastně důvod jako nevěřit, že by neměla, že jako reálně je to vlastně biznesový rozhodnutí. A navíc na PCčku ty Silent Hill samozřejmě vycházel, to nebylo jako, že by to byla nějaká premiéra. Bude i náš rozhovor vypadat jako v tabu, bude náš host mít jako roušku a bude mít takový ten níč hlasu. Já doufám, že jako z toho nesejde, takže nechci se pouštět zatím do podrobností stran toho, koho se nám podařilo ulovit. Řeknu jenom tolik, že ačkoliv těch lidí na té, nebo Čechů, českých vývojářů na té hře dělala celá řada, takže jsem těch mailů a nějakých vzkazů musel odeslat víc, prostě protože nenutně asi každý jako se k tomu chce vyjadřovat, to nevím, a zároveň bylo pro nás určitým oříškem vybrat, kdo by se jako na to povídání hodil, protože jak už jsem předesílal a nechci, aby to znělo vůbec nějak neúctivě, spoustu těch vedoucích postů zastávali právě různí jako zahraniční výváři, zahraniční profesionálové, čili nepochybně na řadě těch míst seděli i Češi, ale my jsme chtěli jako sehnat někoho, kdo by nám mohl poskytnout takový jako globálnější pohled, nebo kdo by skutečně mohl ty události rozebrat víc ze široka. Tak uvidíme zatím, jako, i když máme už jako domluvený termín a tak dále, tak myslím, že nemá smysl zatím zaházet nějakýma jménama, protože vždycky z toho z nějakého důvodu může sejít. A moc se těším, co se dovíme navíc, na rámec toho, o čem jsme si povídali. A co jak z toho všeho je pravda. Přesně, co se potvrdí, co ne. Jo. A třeba víc i o tom, jak se vlastně ta hra do toho Brna dostala, proč právě tam. A já nevím, jak na to třeba Konami po tom vydání reagovalo, protože to byl zároveň i poslední titul od studia Vatra Games, žádný další už nevydali, nevím, jestli na nějakým nedělali, i to by třeba bylo zajímavé zjistit, proč to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože mít na kontě dvě zjevně nadprůměrné hry a já jsem byl jako velkým zastáncem Downpouru a nemít možnost v práci pokračovat byla nepochybně velká škoda pro všechny autory z tohoto studia, kterým bylo velmi sympatický a velmi bylo pro nás zajímavý tím, že dělalo prostě pro velkou japonskou společnost, ale přitom sídlilo tady u nás. Super. Vždycky, když mu jeho sáhnul, tak mám chuť dneska zahrát. To je takový divný. Po každá to není divný, tak správně. No. Asi jo, asi správný. Nicméně těším se na rozhovor. Díky za shrnutí, bylo to moc super. A teďka čas na Sekiro. Na Sekiro. Sekiro. Aspoň krátce. Minulém týdnu jsme se bavili o Sekiru v recenzi, který jsem se tady podílel já se Zdeňkem. Takže já jsem mluvil víc než dost, tím pádem teďka máme prostor hlavně tobě, Zdeňku, protože ty si hru taky hrál a současně se budeme den u té hře samotný a o tom, co vlastně teďka zosobně na tom trhu. Že je to takový titul, který je opředený obtížností a debatama o tom, jestli je to vlastně ještě únosný a jak moc to rozděluje ten trh. Tak vykopneme to tady tím stylem? Hele, říkáš to přesně. Já vlastně se ani tady nechci nějak extra zaobírat tím, co si o té hře já myslím, nebo jak se mi to hraje, protože jednak jsme se o tom bavili spolu v té recenzi a jednak já nejsem na konci ještě, takže prostě nemám asi nějaký úplně plný dojmy nebo něco takového, ale mě spíš právě zaujalo to, co se rozpoutalo na sociálních sítích a vlastně bylo to vidět už hned
v sobotu, de facto v neděli, po vydání. Den dva po vydání. Přesně tak, on to šlo v pátek. Takže už se vlastně začínali ozývat takový ty první hlasy, jakože ty jo, jako je to hezký. Líbí se mi Japonsko, líbí se mi ta stylizace, ale nemůžu to dohrát, protože je to prostě strašně těžký. A postupně tyhle ty různý jakoby názory, které směřovaly k tomu, že je to až příliš obtížný, tak vlastně vykrystalizovaly v to, že teď na Redditu normálně jako už takový ty uvědomělí lidi potom jako souboji těch dvou obrovských skupin hráčů už volají jako tak už klid, už se jim přestaňme smát, že to nejsou schopní hrát. Mm-hmm. Teď už jsme v téhle fázi, jo, že prostě nejdřív jako do sebe strašně jako rili, je to jednoduchý, nebo ježišmarja, jste úplný kreténi, neumíte to hrát. Jo, ale teď už, hele, tak už to jako uklidněme, už je to jako v pohodě, no tak dobře, tak oni to jako nechtějí hrát. Ale mezi tím vším je právě to, že hra se vracela na Steamu, bez udání důvodu de facto, jo, nebo prostě nehratelný. Lidi se snažili prodávat krabicovky konzolové verze, digitální samozřejmě nevrátě. To se zbavovat se úplně, jo. A opravdu se začalo mluvit o tom, proč ta hra je tak těžká, nebo jako jestli to je vlastně dobře. A dle mýho se to zvedlo proto, nebo víc než v případě Dark Souls nebo Bloodborne, protože je skutečně jinačí, trošku než byly ty předchozí hry. No, a oslovuje, přesně tak, a oslovuje jakoby mnohem širší to spektrum. No a teď mě právě zajímá, jestli jsme k tomu schopni dojít, nebo minimálně aspoň se názorově nějak nasměrovat, jestli je to jako dobře, že je takhle obtížná a tím pádem do velké míry elitářská a vlastně jako odmítavá k těm, kdo nejsou tak zdatný, nebo nemají tu trpělivost, a nebo jestli je to nějaká zkostnatělost From Software, kteří se i sami vyžívají v tom, že jsou vlastně jako takový hvězdy a takový jako prostě takový jako klub elitních hráčů, jo, a nechtějí mezi sebe nikoho pustit. A mě by to hrozně zajímalo, protože můj názor, teda abych to nějak vykopnul a předeslal, je prostě ten, že by to té hře jako neuškodilo, nebo myslím si, že by to pro ty výváře nemuselo být žádný velký problém, tam něco takového jakoby do té hry dodat, ale zároveň vlastně si myslím, že ta reakce těch hráčů, kteří to hrajou a který, a teď se fakt jako omlouvám, ale mluvím opravdu k těm hardcore hráčům, kteří ale to dávají na odiv, takže prostě jako jejich jako nosánek, který směřuje nahoru, že prostě tím projdou úplně hladce, že by jako ta jejich pícha utrpěla tím, kdyby tam něco takového bylo. To taky balancování na tady ty tenký hraně. Já ještě se na začátek, co to vlastně celý způsobuje. Já si ještě myslím, že tam velkou část toho dělá to mediální zastoupení, protože hry, jak postupně Dark Souls, Seal s časem, tak se ty hry zlepšují, až vlastně se rozšiřují více a více lidem. Ne z hlediska obtížnostního mechanismu, ale ten prostor s tím úspěchem prostě roste, který je vidět v médiích a všude. Když vyšlo Demon's Souls, tak to byl takový náhodný hit, jasně, který se prostě rozrost. A co Dark Souls, tak to vlastně víc vidí na balu. I Sekiro se objevuje v médiích mnohem víc a člověk by si mohl myslet takový ten nezasvěcený, že tohle je přesně titul, který chci hrát. Tady je Japonsko, to jsem dlouho neviděl. Lidi volají potenciu. A tohle je prostě věc, která přitáhne spoustu lidí, kteří třeba vůbec neznají From Software a chtěli by si to vyzkoušet. No, a pak samozřejmě dojde k takovému prozření. A tady to je podle mě u Sekira mnohem silnější, než to bylo třeba u Dark Souls, ještě u třetích, nebo u Bloodborne podobně. Před pár lety lidi ani neznali jméno toho studia, nebo zdaleka ne tolik lidí jako dneska. Dneska se z toho názvu, z toho brandu From Software stalo něco, co jako je všeobecně známý. I lidem, kteří ty její hry nehrajou, neznají v pravém slova smyslu, ale třeba i zafixovali si něco jako jo, to jsou ty těžké hry, jo, nebo to jo, jsou takový vlastně ty prostě fantazie, jak se tam prostě jsou ty složitý souboje. To je něco, co pár let nazpátek jako neexistovalo. Dobře si to řekl, že ty Demon's Souls prostě vyšly a pro spoustu lidí úplně bez povšimnutí, pak postupně s těma Dark Souls to sílilo. A věřím, že pokud nepřijde nějaký jako pád nebo nějaký velký neúspěch, ale asi ani jeden to nebude nutně jako předznamenávat, takže každý další počin se dočká větší pozornosti, nejen právě od těch skalních fanoušků, ale od mainstreamových médií a budou mít větší očekávání i ty běžní hráči. I kdyby nakonec si tu hru nekoupili, nebo byli třeba i od samého začátku přesvědčený, že si tu hru nekoupí, už počítali s tím, že to bude těžký. I kdyby vývojáři slibovali, že bude lehký, a ty hráči dál věřili tomu, že to bude těžký a nechtěli tomu uvěřit, tomu slibu, tak to budou sledovat. Prostě stalo se z toho něco, o co se lidi zajímají, je to takový ten typ hry, i když to nehrajou, tak se o tom čte. Jo? Což je jako dobrý, protože oni tohle se podaří docílit některým sériím, výjimečně některým studiím, jako Naughty Dog, oni mají obrovskou kliku, že se. Protože z toho udělali jako know-how, nějaký svůj signifikantní prvek, je to ta obtížnost nebo nějaká nesmlouvavost, tak každý titul, který budou dělat, tak se stran tohohle bude řešit a díky tomu se té zvýšené pozornosti dočká, což jako je fér a je pro ně prostě výhodou. Co ty jako soudíš právě teda na tu obtížnost, protože ono to zaznělo třeba i během toho našeho streamu, že
jako je to těžký, nebo že prostě je to třeba i nepřekonatelný v nějakým ohledě pro tebe, nebo ta představa toho, že bys měl trávit s tím tolik času na jednom bossovi a tak dál. Jako je to pro tebe opravdu ta hranice, která ti vlastně zakáže nebo zamezí tu hru hrát, ta obtížnost? Já myslím, že jako pro mě to takhle asi nestojí, že zvlášť, když se bavíme jakoby o kvalitní hře, tak by asi jako obtížnost, pokud tě ta hra láká tematicky, nebo ti přijde sympatická, nebo je to kvalitní titul, a ty, nebo ty jsi přesvědčený, že je kvalitní, nebo se ti minimálně líbí, tak by asi ta obtížnost neměla být bariérou, i když naprosto chápu, proč pro některý lidi bariérou je, nebo natolik velkou, že tu hru přestaneš hrát, nebo že usiluješ o to se jí zbavit. Je nutný říct, že je to strašně obtížný jako vyjádřit, co je obtížný a co ne, protože to je jako bytostně subjektivní záležitost. My se tady o tom můžeme jako stokrát bavit. A přesto se jakoby najdou lidi, kteří, jak to jakoby Zdeněk říkal, a jako já to nemyslím vůči ním nějak zle ani útočně, si jako zakládají na tom a mají jako rádi ten pocit, když prostě v diskuzi, kde prostě 19 lidí z 20 řekne, že je to těžký, strašně těžký, nebo docela těžký, tak přijde a řekne, že to je casual, prostě, že to neznáte tu předchozí hru, nebo předchozí, ta byla těžká, tohle je pro blbce, to prostě zvládne každý, to dohrál na bongách, to epidemie. Jednou rukou a prostě speedrun, jo, jako že prostě. Ale to svým způsobem, to, že tyhle lidi chodí, nebo že se o tom takhle mluví, tak i tyhle názory právě potvrzují to, že ta hra je nějakým způsobem výjimečná. Určitě. Tady se mluví o tom, že výjimečně je těžká, ale jako to je ta výjimka potvrzující pravidlo. A navíc jako i když to, jestli nám něco jde nebo nejde, protože můžeš mít lehkou závodní hru a někdo nehraje závodní hry, tudíž mu může připadat obtížná hrát tu závodní hru jako takovou. I když je to něco individuálního, tak můžeme přece nějak průměrovat. A můžeme si říct, že pokud o jiný hře se tolik nemluví v souvislosti s obtížností, tak zřejmě ten problém nemá. Určitě do toho vstupuje to, že není tam ta volba té obtížnosti. Je přesně otázka to, co naznačoval Zdeněk. A my jsme se o tom bavili právě i soukromně, když jsme nedošli k žádnému závěru, jestli by možnost snížit si tu obtížnost tu hru ovlivnila negativně. My víme, že kdyby ta obtížnost šla snížit, takže by nepochybně to skalní fanoušci už to samou možnost snížit tu obtížnost považovali za jako nějakou svatokrádež nebo znesvěcení díry. A já tomu i rozumím, ani jako je vlastně tím jako nechci hanit nebo nějaké urazit. Rozumím tomu, proč jako si i zakládají na tom, že by ta hra měla být obtížná a nejen obtížná pro mě tím, že si dám nějakou obtížnost, ale že to by mělo být její status quo. Na druhé straně ublížilo by to té hře fakticky, když by se otevřela dalším lidem, když by jí byli schopní hrát i lidi, kteří jsou prostě míň nadaní. Vlastně. A teď jde jakoby i o to, že se o tom pořád bavíme jako o produktu. Jehož smyslem je jakoby prodat co nejvíc kopií. Utrpěla by tím jako jeho pověst, byl by ten produkt horší, pokud by si ho jako zahrálo a užilo víc lidí. A klidně by to mohlo být samozřejmě řešený i tím, že já nevím, na tu nižší obtížnost by si neodemknul trofeje nebo achievementy, třeba. Nebo by si dostal špatný konec. Jo? Tohle má spoustu potenciálních řešení, jak jako spousta, říct, že ten nějaký člověk, který to hraje na ten standardní způsob, to hraje správně, nebo že to hraje líp, nebo že to je ten jako defaultní způsob, aniž by si tomu, kdo prostě tím není schopen projít, jako v tom zamezil. Ale to je opravdu jako otázka, která už stojí někde jinde, jako jestli tě třeba u závodní hry typu Project Cars, jestli tam máš mít asistence nebo nemáš. Taky tam máš prostě super hardcore simulátor. Já jsem tohle chtěl použít přesně jako ten příklad. Opravdu jako přísahám, že jsem to měl v hlavě a chtěl jsem nasměrovat ještě přes jednu otázku, jestli to jako tobě, Petře, přijde ta hra těžká, jakožto veteránové, ale k tomuhle tomu to je prostě to, co se dá uplatnit dle mýho i na takovýhle hry, protože já si myslím, že ačkoliv zaznívají hodně podobné takové jako řečičky právě od těch, kdo zvládají perfektně závodní hry, že Forza není žádný simulátor, nebo Project Cars není žádný simulátor, to je jenom iRacing, nebo to je jenom prostě R-faktor a takovýhle věci. Jasně. To samozřejmě se různí. Tak přesně tam to je, jo, že vlastně ty si z toho můžeš udělat naprostou arkádu, kdy jenom držíš prostě plyn a ono to div samo dojede do cíle, protože to i zatáčí. A nebo prostě to uděláš tak, že máš než plynový pedál na své sestavě s volantem a s pedálama a to auto se ti roztočí, protože prostě to přidal moc prudce. A jako ty nůžky se otevřou tak hrozně moc, že to musí uspokojit hráče na obou stranách. A je prostě strašně zvláštní, že to v těchto hrách není. Na druhou stranu, už teď v tuhle chvíli pro PCčkovou verzi, logicky ne pro ty konzolový, existuje, ale to je takový divný vohák, jak by řekl Petr, existuje normálně jako prostě nesmrtelný cheat na nesmrtelnost. Ale to je, zase škoda, ale to je prostě hru, že přesně to zase úplně jako devalvuje ten zážitek z toho, že jako teda musíš aktivně v konkrétně bojovat a tak dále. To je ta práce toho výváře, který má přijít a určit, v čem má být. Ty pravidla, to zjednodušení, je to auto heal,
nebo je to, že prostě budu mít o jeden resurrect víc, nebo naopak menší všechny, damage budu dostávat. No jasně, nebo všichni nepřátelé budou o polovinu slabší, to je, nebo o polovinu jako méně schopný třeba odrážet ty útoky. Já dojdu na úplný konec, teď už dostaneš konečně slovo, dobře. Protože na úplném konci té hry, a to není asi nějak extra velký tajemství, ty nepřátelé pak nejsou, nebo nemusíš je porážet jenom na dvě fáze, ale i na tři, že má jakoby tři ty životy, nebo prostě tři nějaký ty dušičky, které prostě musí z ní vymlátit. Přesto, nepřišlo ti to už jako hodně? Bylo to dlouhý místama. Některé souboje byly fakt jako dlouhý a nebyly dlouhý nutně, protože ty bys neuměl, ale protože jsou prostě máš nějaký malý okno, kde můžeš ten život ubrat. A když ho propásneš, tak čekáš celý ten cyklus nějakých pohybů dál. A tam to může být skutečně dlouhý. A to je to, co zmiňoval i právě jeden ze čtenářů recenzi, že ta hra je sice těžká, je zvládnutelně těžká, ale musíš tu pozornost držet fakt strašně dlouho. A pro někoho je tady ten limit fakt jako těžký. A upřímně to není jako pak o schopnostech, ale i třeba o té chuti překonat se. A chuti víš, že budeš rád ten battle třeba prostě půl hodiny, jenom protože prostě nevím, nejsi dostatečně rychlej a to je prostě normální. Stejně jsem se setkal nedávno i u Dirtu. To je prostě taky hra, kde narážíš v podstatě na svůj vlastní limit nějakých reflexů a rychlostí. A prostě to jsou věci, které jsou ovlivněny tvým časem, tvojí chutí se té hře věnovat a podobně. Ne každý to má, chápu to. A tady je skutečně fáze, která byla fakt jako dlouhá. Já jsem třeba byl už jako vycepovaný tou hrou, jak jsem to hrál docela dlouho v kuse, tak už jsem s tím takový problém neměl, snášel jsem to, protože jsem to dohrát chtěl. Ale chápu, že člověk, který je prostě nalomený, který s tím tak trošku bojuje neustále po celou dobu hraní a říká si, mám to hrát, baví mě to, nebaví, tak tady jsou prostě momenty, kdy si řekne, že končím s tím. Nemá zapotřebí a dost. Já si myslím, že to nějaký easy mod nebo jakýkoliv zjednodušení je to nejsnažší. Nastavit ten balance hry pro lidi, kteří to nechtějí udělat, je vlastně snadný. To je řada čísel, který stáhneš dolů nějakou křivkou a je to vyřešený. Na druhou stranu je potřeba brát v potaz, že From Software vznikl z toho organického nějakého jakoby vlivu, což bylo přesně z Demon's Souls. Ta hra se roznášela fórama od lidí, tak kteří říkají, je to těžký. Tam dostalo a ty je nechci zradit. No. Hele, ta hardcore komunita je vnímá prostě hrozně hlasitá, jsou to fakt jako vášniví lidi. A já si trošku myslím, že v případě From Software oni tak to přesně chtějí, že možná ani nepotřebují nutně táhnout sebou lidi, kteří prostě nemají tu chuť se s tím trápit. Jo? Že reálně ta skupina, která to koupí, je podle mě už teďka tak velká, což dokázal Dark Souls, jednička, dvojka a trojka o to víc, že nemají nutně potřebu si jako potenciálně kazit tu svoji pověst. Je taky otázka, jestli prostě se, když snížíš tu obtížnost pod nějakou únosnou míru, nepřipravíš o část toho kouzla. Nejde o to, jako, že ta hra musí být těžká, aby byla dobrá, ale spíš o to, že ta hra z tebe má něco vymačkat. Je designovaná s tím záměrem, aby tě jako trápila, což samozřejmě se může zvrtnout, nebo nemusí jako být vybalancovaný tak, aby ty lidi byli schopní nebo ochotní sami sebe zkoušet překonávat, ale možná by pak zase klesla míra určitého tvého uspokojení z toho vítězství to pod mez, která je pro From Software třeba jako ta správná. Hele, ona představa, že je to jednodušší, je vlastně taková děsivá v tom ohledu, že jedna, která dobře, nedostavuje se to, co ty říkáš, nějaký pocit uspokojení, že jsi to teda konečně po té hodině marného zkoušení zvládli třeba za přispění nějakého štěstí nebo něčeho, ale já myslím, že by se to devalvovalo i v tom ohledu, že já nechci říct, že ta hra je prázdná, to ani náhodou, ale přesto jako ten svět není nějak extra živoucí, NPCček je tam opravdu hrstička, pokud se bavíme o těch, se kterými se dá něco jako prokecat, nebo který ti jsou nějakým způsobem prospěšný, nějaký vendoři. Takže zbytek tvoří de facto jenom nepřátelé, jejich pestrost, alespoň těch základních, taky není bůh ví jak velká, jako je, ale není nějak extra jako ohromující. A vlastně kdybys to měl jednoduchý a kromě bossů si všechno dával na jednu ránu de facto, nebo prostě něco, protože už i teď v té normální obtížnosti, nebo tam, jak je ta hra nastavená, prostě s trochou cviku seš řadu těch nepřátel schopnej opravdu posekáš to jedno, že dát jako na jednu, a to nemluvím o nějakých jako zabití ze stealthu, tak vlastně by se tím prošel dle mýho strašně rychle a hrozně moc po začátku té hry by si to smrzklo jenom na ty souboje s těma bossama a vlastně bys tam neměl tu výzvu, která spočívá i v tom, že musíš tou lokací nějak projít. Přesně tak. I když, zase na druhou stranu, já dneska jsem se koukal na 52-minutový jako speedrun. A ten člověk to prostě dal a jenom to proběh. No, a to je jenom to proběh jako prostě k bossu. Jenom k těm, který musí ještě navíc. Jo. Takový ty minibossy, jo, který ti dají pak vlastně ty lepší staty do těch dalších soubojů, tak to úplně ignoroval a doběh to. Takže jako je to hrozně zvláštní a já vlastně nechápu, proč jako vznik tenhle stav. To legacy, nějaký ten odkaz těch her, to je jako jedna obrovská věc, ale prostě mi přijde, že se ty From Software jako dělají jako tak trochu navzdory sami sobě. Jo? Že prostě kdyby to jako trochu pootevřeli, tak dle mýho s tím musí úplně poválcovat jako největší tituly. Jsou způsoby, kde si myslím, že by šlo trošku ještě ušetřit a ta hra by netrpěla, jako jsou přesně ty třífázové battle a podobně, tam se dá prostě trošku stáhnout. Ale současně Sekiro pro mě v té sérii Dark Souls a včetně Bloodborne, první hra, kde obtížnost hraje opravdu roli v tom zážitku, jako zásadně. Že máš opravdu pocit z toho, když jsi dobrý.
Dark Souls i Bloodborne byl takový dost takový cheap titul v tom smyslu, že prostě můžeš všechno vyřešit skákáním a seknutím. Takový ten jednoduchý úskok, sek, úskok, sek, což není žádný takový velký umění. Je to samozřejmě nějaký určitě jako plánování, časový management v tom, co máš dělat, ale bylo to vlastně v porovnání se Sekirem mnohem jednodušší v tomto ohledu. Ty hry byly těžké, samozřejmě byly, ale Sekiro jde ještě o ten level dál. A já si myslím, že v případě From Software her je to rozhodování, jestli to můžu a nemůžu hrát mnohem snažší, protože prostě každá je těžká. Sekiro je jednoznačně těžší, takže já si sám dokážu říct, už před tou koupí té hry, mám chuť se s tou hrou prát natolik, abych prostě strávil hodinu v jedné lokaci a prošel jí normálně, nemám, tak to nekupuju. Jo, že u jiných her je prostě snažší nebo těžší nějak rozlišit to, jestli mě bude bavit, nebo jestli má ten potenciál mě zachytit. Tady už je ten první ček jasný, je to prostě těžký, nechci to hrát, nemám tu vůli to prostě udělat. Ale láká mě to skrz to téma, skrz jen doslech poslouchat lidi, jak se o tom baví, je samo o sobě často ohromně nakažlivý. Chceš si prostě ty věci vyzkoušet. Já mám teďka naopak pocit, že díky Sekiru, který jsem si teďka vlastně zahrál a dost mě to chytlo, tak mám chuť si zpětně zahrát víc Dark Souls a ty vlastně tituly předchozí, které mě hrozně jako vadily právě skrz tu komunitu, která byla až moc vášnivá místama. To jsou mnohdy tak vohavní lidi, kteří jsou vlastně schopní ti říkat, že ty jsi vlastně úplně pitomec, že to je všechno strašně jednoduchý a přesně odrazí i ty lidi, kteří by to chtěli vyzkoušet a současně jsou dostali konfrontovaný s tou realitou toho, že je tady nějaký elitářský vocas, který mi v podstatě říká, že já jsem úplně nic a on je ten lepší. Dřív nebo později by se ale mohlo stát, a to by byla vlastně strašná škoda, že ta sama pověst, která ty hry předchází, by jim do budoucna lámala vás, protože by třeba to ta pověst toho, jakože je to obtížný, narostla do té míry, že by jako předstihla tu skutečnost. Jasně. A že by lidi najednou se jako bránili tomu to vyzkoušet, protože by se dopředu báli toho, že to těžký jí bude. A vidím tady ještě jedno riziko do budoucna, který by mě trochu mrzelo. Zdá se, podle všeho, to, co říkáte vy, a z toho mála, co jsem měl možnost vidět já, a doufám, že si najdu na to víc času, že je to jako zjevně povedený titul. Ale bojím se do budoucna toho, že prostě pokud neustále bude předcházet jako takováhle pověst, že bude pro obecně hráče, ale i média velmi obtížný pak jako nějaký ten titul kritizovat. Protože si myslím, že je to příklad hry, kterou když jako někdo se odváží kritizovat, a nejen třeba za tu obtížnost, ale dejme tomu, že někdo třeba by se snažil nadníst tu otázku, jestli ne ta hra má být jednodušší, ale jestli třeba něco s tou obtížností nemá dělat jinak se soubojem. Prostě cokoliv by se té obtížnosti mohlo trochu týkat, já nevím, nevyhovuje mi soubojový systém nebo něco takového, tak může být jako ten dotyčný podrobený kritice nebo odpálkovaný s tím, tomu nerozumíš. To je taková hra, prostě neumíš to hrát. To už se děje. A to by byla jako by fakt. Velká škoda, protože to by nám pak jako, nemyslím nám třem, ale obecně hráčům jako znemožňoval to už jako hodnotit spravedlivě, jo? Že prostě bylo by blbý, aby jakákoliv jako i třeba případná jako spravedlivá kritika byla jako odražená a jako zmenšená, jo. Nebo prostě jako nebraná v potaz právě s ohledem na to, jako že ty to nechápeš, prostě ty to neumíš hrát, ty nevíš prostě, jaký to je. Pojď, rozumím. V tomhle jsem je to úplně enormně obtížný jako hodnotit. Já vlastně jsem strašně rád, že se toho Petr ujal a že to byl on, kdo vyskl ten Ortel a že já prostě nejsem ten, kdo to jako musel hodnotit jako za sebe. Ale fakt je ten, že jako třeba ta grafika v jakýkoliv jiný hře by byla jako podrobená zdrcující kritice. Myslím v porovnání s tím, co je teď. Tady je to tak nicotná jakoby záležitost. To malý faktor v tom všem. Protože to jí jako přebíjí ta hratelnost, ale jako není to nicotná záležitost jako v tom celkovém hodnocení. Prostě ano, tvoří tady méně podstatnou věc, protože ti jakoby až nad rámec, dejme tomu té kamery, pokud to chceme počítat, tak ti vlastně jako ničím jako nepřekáží a furt se soustředí na ty souboje, ale jako furt je asi nutný na to pohlížet jako na nějakou jako část té hry. A to je třeba prostě věc, která je fakt jako špatná. To není ani jako ucházející, to je prostě špatný. Jako stylizace spoustu věcí dokáže jako... Právě, ten vizuální styl hodně věcí napraví. No. Přesně, jako napravit nebo schovat, jo, ale technicky je to jako fakt prostě průměr jo, a to ještě na některých místech jenom přivřeš v oko. Co mi třeba prostě taky vadí, tak je ta umělá inteligence, ale zase jo, je to jako součást toho level designu, součást té hratelnosti, to, že prostě ty panáci mají ten alert, a pak ho nemají a odejdou, ale to je třeba úplně stejně jako v Assassin's Creed. Tam si taky napískáš prostě do jednoho křoví a všechny zabiješ. No prostě je to jako enormně těžký a přesně to, jak jako by to ty lidi milujou a je jich relativně málo, nebo prostě přijde mi, že to je takový fakt jako klub prostě těch jako vybraných superhráčů, tak jim prostě do toho nemůžeš šáhnout. Když do toho šáhneš, tak seš, jak říkala Jirka, kreten, co to neumí a co to nepochopil. Jo, prostě a to je fakt masakr. Tady je validní věc, no. Tady to jako to už se děje teďka a už často prostě vidím diskuze mezi lidmi, kteří jsou jako opravdu oddaní a kteří
si to prostě chtějí jenom zahrát a jsou jako konfrontovaní s tou realitou velmi hrubě. A je to přesně ono, že i ta samotná komunita může odrážet ty, nebo odrazovat ty postupní hráče, kteří chtějí prostě přijít. A je to fakt jako zoufalý, takový jakoby vlci na těch řetězech, kteří se občas utrhnou a prostě pokosej celý stádo jako ovcí, že? Což občas bývá. Napadají dvě hry, které se vlastně potýkaly s něčím velice podobným. Tou první je Cuphead, který předcházela většina pověst, ale byla to jako super obtížná hra, kterou by taky šlo dekompilovat vlastně jenom na sérii prostě super náročných výzev. A taky to byl titul, kterýmu jako byli obecně média a hráči jako obtížně mu odolávali nebo obtížně ho pojmenovávali stran toho, že by si někdo dovolil říct, prostě ta nastavená obtížnost je chyba, protože byl okamžitě zahlušený prostě názorama, jako neumíš to hrát, tak to má být. Já sám jsem třeba miloval Geometry Wars, nebo miluju Geometry Wars. Ten třetí díl byl podle mě fakt jako velmi hardcore. Já jsem jako si ho užil, bylo to skvělý, ale zároveň jako jsem si moc dobře vědomý toho, že můj skill na hraní těchto toho typu automatovek a arkádovek je vyšší než běžného hráče. A zase nemám pocit, jako, že by té hře nutně ublížilo to, že by byla dostupná nějakým jako dalším lidem. Já mám platinu z Rizoganu, že jo? To je prostě to je jako podobný. Hek, přesně, no. Takže jako takový to, jak prostě musíš projít úplně celým tím světem, samozřejmě bez smrti, ale bez střílení. Jo, jo, jo. Takže musíš používat jenom takový ten dash, jo? To je prostě, to je úplně jako mindfuck. A taky to jako jde zahrát. No, vlastně. Jo? Nevím, je to prostě těžký. No nic, já jsem každopádně nečekal nebo neočekával, že prostě dojdeme k něčemu jako k nějakému rozhodnutí. Mě prostě zajímaly vaše názory, váš pohled a zároveň taky jsem chtěl, aby to ještě jednou rozpoutalo nějakou debatu. Natřete nám to. No to sami ne, ale spíš prosím, ale spíš mě zajímalo prostě, jak to vidíte vy, jakou s tím máte případně zkušenost, jestli jste třeba i vy byli ti, kdo se rozhodli pod tlakem té obtížnosti tu hru třeba vrátit, nebo jste hledali cesty, prostě jak se vymanit z nějaký frustrace, co jste případně udělali pro to, abyste se do té hry zpátky dostali, nebo jak to plánujete třeba dál, pokud prostě vám to nejde, nebo z nějakého důvodu nejste schopný někoho projít. A zkuste být vzájemně vůči sobě tolerantní a těm, kterým ta hra jde, tak jako bych je požádal jenom, aby jako nezatracovali ty, jimž ta hra nejde a naopak jimž nejde automaticky tu hru neschodili jako blbost, protože ji prostě nezvládám hrát. No. Tak. Tak jo, tak fajn. Tak to je teda všechno za nás. No a teď už konečně teda dáme slovo Petrovi Kopštajnovi, panovi pilotovi a pobavíme se o tom, jak to vypadá z jeho pohledu, když to zkouší virtuálně a jaký je rozdíl mezi tím virtuálním a skutečným lítáním. Jak jsme slibovali už na začátku, i dnes máme hosta a tím dnes je Petr Kopštajn, jeden ze dvou českých pilotů elitní série Red Bull Air Race. Vítejte u nás. Děkuji za pozvání. Klidně povídej. Já jsem jenom chtěl říct, že jsem a že jsme oba moc rádi, že jste naše pozvání přijal, protože jste zase mužem úplně jiný profese, než jsme tady dosud měli. Skutečný pilot, to se hodí především proto, že i kolikrát se tady o leteckých hrách bavíme. A vy, i když jste nám říkal, že nejste hráčem v pravém slova smyslu, tak my na vás samozřejmě víme, že trénujete na simulátoru. Můžete nám pro začátek říct, jak vlastně ten váš simulátor vypadá? No tak my jsme se snažili vlastně úplně na úvodu, když vlastně přijali tu nabídku účastnit se seriálu Red Bull Race, tak jsme vlastně zvažovali, jak nejlépe trénovat, jak nejefektivněji trénovat. Úplně tím základem je trávit co nejvíce času v tom letadle samotném, to znamená tu takzvanou G-toleranci mít na té co nejvyšší úrovni. A to nedocílíte jinak než tím, že létáte. V Čechách je to trošku složitější, hlavně v tom zimním období, ale přesto se snažíme pokaždé, když je hezky, tak vzletět a trénovat. To nikde jinde nejde. Ale samozřejmě potom v těch závodech seriálu Red Bull Aries potřebujete už přijet na závod a být připraven na to, co vás tam čeká. Znát tu trať dokonale, znát přesně to, jak moc zatáhnout, kam se dívat, zhruba jaké pohyby následují, protože je to velmi intenzivní minuta. A kdyby člověk přijel nepřipravený a tu trať nikdy předtím neletěl, tak by samozřejmě bezpečně zvládl proletět, ale samozřejmě ty niance, ty finesy, kde dneska ten sport rozhodují desetiny, někdy setiny, někdy tisíciny sekundy, tak samozřejmě potom na tom místě nevyladíte. Tam máte, dejme tomu, třeba jenom 5 těch letů. A tudíž jsme hledali způsob, jak tu přípravu zintenzivnit. No a samozřejmě šáhli jsme po leteckém simulátoru. Je to taková naše trochu také výrobní tajemství, ale obecně ten simulátor je založen na X-Plane 11 dneska, do kterého nám doinstalovali němečtí kolegové z univerzity takový plugin, kde vlastně my přesně vidíme pozice těch gateů. Máme tam svůj ještě nějakou speciální scenérii, která třeba obnáší
Traj, když se letí v Las Vegas nebo se letí v Lausitz Ringu, tak ty věci, které samozřejmě v té klasické scénáři nejsou, tak si tam doděláváme tak, aby to bylo co nejreálnější, byť už potom na to, až zase tak nekoukáme. No a snažíme se vlastně využívat toho, co nám ten simulátor přináší. To znamená, trávíme já možná desítky hodin před každým tím závodem, aby jsme se připravili do sebe menšího detailu. Zkoušíme si i nouzová přistání, vlastně kam by se dalo s tím letadlem přistát v případě, že by se něco nepovedlo, porouchalo. Máme místa, kde vlastně víme, že tohle je ta ideální část trati, kde třeba není mělko, protože u nás tam, kde je mělká voda, tohle to by se překlopilo, tak ty záchranáři k nám třeba zase nemůžou. Takže to už zabíhám do detailů, ale vlastně používáme to na všechny možné i simulace jiné, nejenom ty v té trati. Samozřejmě simulátor software to je jedna věc, vyladit se to asi dá do nějakých drobných detailů nebo těch největších detailů, ale jak je to s hardwarem, to znamená, co používáte za páku nebo nějaký custom made něco? Jako je to něco, co vychází vlastně z těch automobilových závodů nebo z těch automobilových simulátorů, pardon, to zná klasický playseat, používáme Thrustmaster, jestli se nepletu, a vlastně máme to tak customizované, aby ta páka, kterou řídím, kterou držím v ruce, aby byla tvarově, výškově, i ten grip je úplně identický jako to, co máme v tom letadle, aby ta pozice té sedačky odpovídala tomu, jak vlastně potom v tom letadle sedím. No a my máme dva kusy, jeden je ten, co cestuje s námi, bavíme se o tom, vlastně o tom hardwareu, ten počítač vždycky vezeme sebou. A máme vlastně už dneska i tu možnost potom stáhnout ty data z toho letounu a porovnávat je s tou nějakou optimální, nasimulovanou tratí, kde si vlastně říkáme, jasně záleží na směru větru, teplotě. To jsou věci, které významně ten let ovlivňují, ale na druhou stranu aspoň víte, tušíte, že třeba tady vám to trochu ujelo, tady ten oblouk byl příliš velký, tady jsme to příliš pustili, nebo ta Gčka tam třeba nejsou na té maximální možné úrovni. Používají všichni vaši kolegové takovýhle simulátor? Bavili jste se třeba o tom, jaký, jestli každý máte vyrobený nějaký jiný, nebo jestli je, dejme tomu, to zařízení, který máte my, nějaký oficiální schválený? Každý ten tým má jiný simulátor, někdo si ho vyvíjí sám, někdo, třeba my spolupracujeme s kanadským týmem Pete McLeoda, to je člověk, který vlastně spolupracoval dříve s Hannesem Archem a po jeho tragické smrti, vlastně, kdy zemřel ve vrtulníku před 2 lety, tak vlastně jsme začali spolupracovat společně, takže vyvíjíme některé věci a k ním patří i vlastně simulátor. Takže člověk, který vlastně ten simulátor nebo ten plugin takzvaný vyvíjel, dneska je jakýmsi týmovým inženýrem v tom druhém týmu, ale spolupracujeme i na této věci, na ještě dalších projektech. Samozřejmě je to takové tajemství, nikdo neříká úplně přesně, jak to vypadá, nikdo neviděl tu grafiku nebo to, jak jsou ty věci řešeny u těch ostatních týmů. U nás je důležitá časomíra, že porovnáváme různé úseky mezi sebou nebo i jako kumulovaně ty úseky, protože některou trať třeba proletíte nebo ten úsek proletíte rychle, to letadlo takzvaně utáhnete na větší Gčkách, ale pak to znamená, že vytratíte tu energii a zbývá vám to v tom dalším čase. To znamená, musí se na to vždycky koukat z nějakého globálního pohledu, s nějakým širším nadhledem. Dá se nějak, aspoň v krátkosti, popsat třeba ten závodní víkend v tom ohledu, jak je právě rozdělený mezi ty nějaký fáze, ať už právě třeba odpočinek, to je logický, ale pak samotný ten trénink skutečný a pak třeba na tom simulátoru, jestli to třeba po večerech nebo... nebo... My vlastně přijedeme na to do místa konání většinou týden předem. Ten tým, buď to ten pilot přijde později, v mém případě ten náš tým je menší než je standardní, takže já jezdím většinou s těmi techniky a s tím naším manažerem týmovým, kdy my to letadlo dáme dohromady, což trvá zhruba tak 1 až 1,5 dne se zalétnutím, dejme tomu 2 dny, tohle je připravené, pak následují takzvané test flighty, kdy kontrolujete, že je všechno v pořádku a že to všechno, co se naplánovalo, bude možné s tím letadlem absolvovat, to znamená, že je bezpečné, vše je složené tak, jak má být. No a teprve poté vlastně plánujete závod té samotné trati, protože to je něco, kam se nemůžete pustit s letadlem, které je složeno třeba 2 hodiny a nikdo ho neotestoval. Takže potom nasledují vlastně takzvané tréninky, většinou máme 3, tuším, že to je čtvrtek, pátek, jeden trénink bývá ještě v sobotu třeba dopoledne a ty dny jsou vlastně přes kopírák téměř stejné, jen s tím, že ta mediální expozice potom s tím víkendem stoupá, samozřejmě přichází novináři, fanoušci, je tam i poměrně hodně dalších povinností,
lokálně se to liší, ale samozřejmě musíme jít na, na různé recepce a tak dále. Ale v podstatě ten, ten den je, je identický. Stáváme velmi brzy ráno, ten tým celý odjíždí do té dané závodní lokace, což nebývá daleko od toho, kde bydlíme. Často se nás lidé ptají, jako vidíte z těch měst jako i něco jiného. Bohužel ne, většinou vidíme to letiště, ze kterého operujeme. Někdy jsou ty letiště třeba umístěny uprostřed města nebo na nějaké kolonádě nebo na nějakém, nějakém přístavním molu. Takže to, to moc nevidíme. Takže ten den začíná klasicky velmi brzo. Zkontroluje se letadlo, připraví se na ten závodní let. Máme nějakou diskuzi s inženýrem, zkontroluje se počasí, zkontroluje se nějaká závodní strategie, zda odpovídá tomu, co jsme si naplánovali, vyzkoušeli ty dny předtím. No a vlastně potom se absolvují ty dva lety, většinou jeden dopoledne a jeden odpoledne s nějakým lehkým obědem mezi tím, kdy ten tým se opravdu sotva stihne na obědvat. No a samozřejmě po každém tom letu následuje potom velmi detailní práce právě toho týmového technika, což je takový IT specialista většinou ještě se hlubším vzděláním v tom leteckém inženýrství. A zkoumá se, jak ta trať vlastně vypadá, jak to letadlo fungovalo, jestli bylo zahřáto na tu správnou teplotu, protože tam zase trošku se změní tlak, trošku se změní teplota ovzduší a snaže nastavení toho motoru musí být tím pádem jiné. No a večer potom samozřejmě nějaká fyzioterapie, každý den máme společného jednoho člověka, který na nás má půl hodinu, společná nějaká večeře, debriefing. A pak, když něco třeba nám není jasné, tak se snažíme ty věci odladit na tom simulátoru. Pokud samozřejmě všechno funguje a my si, jsme si třeba jistí, že ta strategie je správná a není už co moc řešit, tak třeba jako nepreferuji úplně během toho závodního víkendu na ten simulátor šahat. Mám ho tam spíš jako takový backup, abych věděl, že pokud se změní vítr o 180 stupňů a bude foukat kompletně z druhé strany, nebo se změní významně jeho síla toho větru, tak se samozřejmě musíme vyzkoušet, protože to letadlo se na rozdíl od auta pohybuje v tom vzduchu společně s tím vzduchem, není k ničemu vázáno. A pokud se, dejme tomu, ta hmota vzduchová pohybuje, já nevím, 10-15 metrů za sekundu, tak jako to tu strategii ovlivňuje významně. No a není tam moc času jako na odpočinek, vždycky, když vidím ten náš týmový kalendář na ten týden, tak si říkám vlastně, že tam skoro není ani 10 minut, kdyby člověk si odechl, ale má to všechno svůj řád a ty dny jsou i na těch různých lokacích jsou vesměs velmi podobné. Do jaký míry vám počítač nebo právě ten simulátor může pomoct s nastavením toho letadla před tím daným konkrétním závodem nebo třeba před úplně novou sezónou? Je to něco, co se dá simulovat nebo je to jenom takový jako vágní pomoc? No je to velmi těžké, samozřejmě ve finále se každá věc, která vám může pomoci a těch věcí my řešíme stovky, jedna z nich jsou samozřejmě ta IT část, taky samozřejmě ty zkušenosti, to jestli řešíme samozřejmě kamery, nahrává se každý let z různých úhlů, se na to věc díváte, ale ve finále tam sedím sám. To znamená, my se zase snažíme v těch datech nestratit. Těch dat, která z toho padají, je relativně hodně. Ta frekvence je zhruba 60 samplů za sekundu a těch údajů asi 400, které z toho padají. Takže máme software, který nám zobrazuje různé korelace mezi těmi veličinami, aby jsme věděli přesně, který je ten důležitý, který chceme sledovat. Zkoumáme samozřejmě, jak jsem říkal, závislosti mezi těmi veličinami a hledáme vždycky nějaké optimální nastavení. Není to úplně jednoduché se v tom nestratit, i pro ty největší odborníky někdy si můžete říkat, ano, tohle funguje, protože, ale to létání je velmi, velmi komplexní a ty jasné závěry tam není dobré dělat, ani neděláme, ale snažíme se, aby to směřovalo všechno k nějakému takovému optimálnímu bodu, ale zase to nepřeháníme teda. No. Ale jako bez těch počítačů, abych na to odpověděl tu primární otázku, to není možné, protože už dneska nejste jako pouhým okem, já cítím, kde ten problém je, nebo kde jsme byli pomalí, nebo cítím, kde mi to mohlo utéct, ale samozřejmě pak v těch detailech už se potom díváme, jestli to bylo způsobeno hlavně tím, že byl špatně nastaven motor, nebo že jsem hodně zatáhl, nebo to bylo třeba technikou toho zatažení, jo. Věci, které třeba se před X lety vůbec neřešily, tak dneska se vlastně tahá jako třeba na různé fáze, aby ta energie tam pořád v tom letadle zůstávala, ale zároveň, aby jsme se co nejrychleji dokázali, jak se říká, vrátit zpátky nebo zatočit za roh. Na konto toho simulátoru tady padlo spoustu věcí, já spíš jenom ještě obecně, to si fakt neodpustím tuhle otázku, jak je to, kdybyste měl třeba i divákům našim, tak nějak jako přiblížit ty rozdíly. Já samozřejmě chápu, to je zjevný, ve skutečném letadle prostě ty Gčka a tak dále, ale je tam třeba i něco navíc, co jako ten simulátor není schopný zobrazit? No tak jako ten, jako asi ten největší rozdíl je bohužel ten
ten efekt toho, že jste blízko tomu riziku nebezpečí té smrti, která je jako relativně blízko. To samozřejmě v těch počítačových hrách, se to nepovede, tak prostě jedete znova. To tady my nemáme. My víme, že třeba u těch automobilových závodů můžete zastavit. Můžete třeba, dneska už jsou ty auta tak bezpečná, že nabouráte třeba většině těm pilotům z těch formulí 1 se nic nestane. V tomhle případě to tak není. My se pohybujeme mnohem rychleji a hlavně se pohybujeme v tom třetím rozměru, který právě tomu dává to nebezpečí. Ono jako pokud to letadlo by třeba i havarovalo v tom dopředném směru, tak ještě máte nějakou šanci ideálně třeba pokud by to bylo nad vodou, že se vám z toho podaří vylézt, ale samozřejmě v momentě, kdy ten impact jakoby je ze zhora, tak ten většinou nekončí má dobře. To znamená, u nás je to největší rozdíl ten, že jako si musíte být jistý, že ta vaše schopnost je na takové úrovni, že tu chybu neuděláte, že nemáte už jako druhou šanci. A tomu vlastně předchází velmi složitý proces výběru těch pilotů, kdy to třeba je jako další možná otázka, nechci do toho zabředávat, ale kdy ten proces je velmi komplikovaný a ta úspěšnost těch lidí, které třeba se do toho finále, do té Master 3 dostanou, je jako opravdu zlomek. A měl jste vy sám někdy strach, nebo to je něco, co si člověk jako nesmí připustit, nebo jenom nebo byl jste jako v situaci, že jste si říkal, jako jo, nevím, jestli to zvládnu? No tak tyhle situace by se vám v tom letadle opravdu neměly stávat. Zní to jako fráze. Samozřejmě, že ty situace jako člověk zažije. To jako nebudu tvrdit, že ne, ale zažil jsem je většinou na začátku. Když si člověk myslí, že něco umí, neumí většinou nic. Jako čím víc toho umím, je taková fráze, která se často používá. Ale já dneska vím, že jsem třeba dobrý v nějakém úzkém, velmi specifickém oboru toho lítání, ale rozhodně mi to nedává pocit nějaký nesmrtelnosti nebo toho, že do jakýhokoliv jiného letadla sednete, umíte ho automaticky řídit. To lítání je velmi široký spektrum, velmi široký obor a umět něco dobře tam znamená věnovat se tomu naplno a pak umíte jenom velmi malou část, ale ne všechno. Takže já jsem rozhodně, když jsem třeba přemýšlel o tom, kdy jsem jakoby měl v životě vlastně největší strach, o tom jsem přemýšlel nedávno taky na základě jedné otázky od novináře, tak jsem vlastně si říkal asi, že to jako bylo v letadle a bylo to v době, kdy člověk tam poprvé, nezná to, jste v jiném úplně prostředí, na který je člověk zvyklý, stavěný, jste tam sám třeba v té chvíli a musíte to letat do zpátky, musíte s ním přistát, do toho tam hraje roli počasí a tak dále. Takže dneska už to samozřejmě nevnímám nebo nemám strach, mám z toho obrovský respekt, ale takový ten zdravý a hlavně jako se to souvisí s tou přípravou, že nechcete nic podcenit, že nechcete jako být takzvaně za frajera, že jasně to zvládnu. To čím větší člověk si myslím, že je profesionál, tím více věnuje té přípravě a většinou tím jakoby menší šance je, že se vám něco stane, protože většinou třeba kamarádi, o které třeba v tom oboru jsme přišli, tak většinou to bylo při instruktorování nebo při letu ve špatném počasí. Málo kdo potom většinou udělá chybu v tom závodě, protože na něj tak dokonale jako připraven, že jste na ty. Není to jako, že bychom to vylučovali, to tak nikdy není, ale jste na to maximálně připraven. Takže jako rozhodně už to dneska nemám, mám z toho obrovský respekt, ale ten rozdíl hlavně v tomhle. No. Samozřejmě třeba rozdíl mezi tím, když lítáte normálně a pak v tom závodě, tak je v tom, že ta mediální expozice je tam poměrně velká, je tam hodně novinářů a přichází v momentě, kdy už se potřebujete soustředit. Takže člověk musí umět jako přepnout v jednom momentu, že teď skončil takzvaný náš hangar walk, kdy se vás novináři ptají na vše možné. Tustá čára, vlastně ten tým začíná se soustředit na to, co ho čeká. Hlavně já musím se soustředit maximálně na ten výkon, který je velmi krátký, ale velmi nebezpečný. Dá se poznat třeba na někom, kdo si sedne k simulátoru, jestli jste s tím někdy přišel do styku, že třeba má nějaký vlohy pro to, jako, nebo že když prostě bude někdo dobrý na simulátoru, že může teoreticky ve skutečnosti i závodit? Já si myslím, že je to velmi individuální. Osobně si myslím, že samozřejmě třeba mladí lidé mají, třeba můj syn jako s tím simulátorem normálně lítá. Lítá s ním samozřejmě, ale jemu jako lítá možná od 4, od 5, je schopen to letadlo řídit, je schopen s ním přistát, což byste si řekl, že v tomhle věku jako je velmi složitý a dokáže to. Ale nemyslím si, že ho to automaticky jako pasuje, nebo že automaticky to znamená, že bude dobrý v letadle. Tam významnou část toho, abyste byl schopen dobře řídit to letadlo, znamená dobře zvládat ta přetížení, ten stres. A to musím říct, že je tak hrozně specifický, že třeba lidi, který jsem vozil, který jsem čekal, že budou v pohodě, sportovci,
kteří se třeba jako profesionálové v něčem úplně jiným, ale vrcholí sportovci, tak třeba s tím měli problém. A naopak třeba ženy, jako u kterých bych čekal, že budou mít strach, nebyly to třeba úplně jako profesionální sportovky, tak to třeba zvládly dobře. Ale je to strašně individuální, opravdu jako zažil jsem obě ty spektra, že jsem to třeba nečekal a zvládal ten člověk výborně, anebo zase obráceně. No. Někdy jako nemyslím si, že každý mu to dělá dobře, ono to jako z začátku strašně bolí, není to příjemný, ty přetížení, není to nic, co by člověku dělalo dobře a člověk to musí jako překonat, zvyknout si na to, vlastně vypínat ten systém, protože tělu, když je špatně, respektive když vlastně v té akrobaci se to všechno kolem vás točí, tak to tělo má pocit, že se otrávilo a že se potřebuje té otravy toho problému zbavit. Takže vlastně proto vám se chce zvracet, je vám špatně, to tělo se tím chce uvolnit. A vlastně vy musíte se naučit ten systém vypnout a to je to, co přichází jenom jako po opravdu desítkách, spíš stovkách hodin strávených v tom letadle. Když k vám někdo přijde na návštěvu a vidí třeba ten simulátor, který vy jste popisoval, dovolíte mu na to si sáhnout, nebo by vám to rozbil případně, jako vám, kladou vám třeba kamarádi otázku, jako Petře, jak mě k tomu půstat, dej mi tam nějakého Concorda, když máš ten X-Plane. Tak jako třeba bych to půjčil rozhodně lidem, kteří nejsou z branže, rozhodně jako lidi, kteří jsou třeba z jiných týmů, tak ty určitě nebudou mířit ke mně do kanceláře nebo do toho místa, kde na simulátor, jako rozhodně to lítalo pár lidí, třeba moje děti na tom lítají často a baví je to, ale ne, rozhodně to jako to není věc, která by se rozbila, nebo jako to nastavení, já lítám pořád stejný, to jako odpovídá, co možná nejblíže tomu reálnému nastavení a jako to rozbit nemá. Ale nezmíníte si letadlo, že byste si řekl, tak teďka jsem pracovně 4 hodiny lítal v tom závodním stroji, tak teď si tady dám nějaký jako cestáček a jenom si poletím Praha Brno. No, to mě moc nebaví, popravdě. No, to je, ty málo pilonů. No jako ty letadla jsou na mě moc pomalý, jako neobratný, ta jejich manévrovací schopnost je velmi nízká, tím pádem vás to jako úplně nebere, ale třeba syn se mě zrovna nedávno ptal, jako jestli by taky mohl lítat s něčím jiným, než jenom s tím speciálem. Tak jsem říkal, hele, on je to dost těžký přenastavit, no tak dobře, no tak jsem jako se nechal přemluvit, ale obecně ten simulátor používám na dvě věci a to je akrobacie a hlavně ten air race. Jako ono v té akrobacii to je trošku jiná disciplína, tam jste v nějakém boxu, taková jako dejme tomu krasu bruslení na známky v nějakém boxu, který má hrany o délce 1 kilometr a tam je to zase dobrý v tom, že vylétáte něco, co stejně nelítá, lítáte to poprvé a naopak nemáte šanci to vyzkoušet. A ten simulátor třeba, já už teda teďko nelítám mistrovství světa, protože na to nemám čas, ale třeba na poslední mistrovství světa ve Francii jsme použili k tomu, aby člověk vlastně získával jakoby orientaci vůči tomu boxu, protože vy se musíte různě otáčet, děláte různé výkruty směrem vertikálně nahoru, dolů a vždycky musíte být ve správném směru. Pokud by to člověk otočil, tak má všechno, co následuje potom prvku za nula a můžete jít domů. Takže třeba na orientaci vůbec prostoru je to taky dobré, protože sice ten mozek si to umí představit, ale pokud si to můžete vyzkoušet a vlastně zažít si ten závod dopředu, tak je to vždycky výhodou. Když tady bavíme o akrobaci, o racingu ještě na simulátoru, tak my jsme změnili páku, ale pedály tam teda máte taky, nebo? Taky. Ty teda v tom závodním létání se moc nepoužívají, protože jako používají spíš pro takovou koordinaci toho letadla. Všechny ty řídící plochy musí být v jakési symetrii, symfonii, musí to všechno hrát do sebe, protože samozřejmě jakýkoliv výkyv toho letadla do boku, nahoru, dolů, to letadlo zpomaluje, takže my se vlastně snažíme vlastně letět v té optimální linii a to letadlo by mělo pomalu a plynulé, ale v reálu to probíhá velmi rychle. Jasně. Vlastně přecházet z jednoho toho manévru do druhého. Tak speciálně ten slalom, ten no a to jako to jsou poměrně složité pohyby, které musí být vyladěny, jinak to letadlo samozřejmě vám lítá nahoru dolů a vypadá to blbě i pro ty rozhodčí samozřejmě, protože oni pokud to se stává třeba v té nižší třídě, i když tam už jsou ty piloti taky velmi zkušení, třeba, když tam někdo nový a dělá příliš velké zásahy do těch kormidel, tak je to jako v autě, kdybyste prostě ta nejrychlejší trajektorie je vždycky většinou ta jako ta příjemná, že jo, ne ta, kde jdete driftem. Takže tady je to stejný, pokud to není na efekt a snažíme se těch pohybů jako dělat co možná nejméně tak, aby jsme se dostali tam, kam potřebujeme. Takže nohy se moc používají se, ale ne moc. Red Bull Air Race se dočkal i několika herních zpracování, jako příkladu na mobilech, ale nejenom tam. Je to něco, s čím vás pak musí oslovit autor takových hry a zeptat se, jestli něco od vás, vaše letadlo nebo nějak barvy, cokoliv může využít, nebo to je něco, co Red Bull řeší, co by nějaká zastřešující organizace a vy vlastně s tím nepřicházíte do kontaktu? Popravdě
vlastně hra Red Bull Aristra běžela na PCčkách jako free to play, koncept tak už tuším nefunguje, ale já jsem ji samozřejmě hrál několikrát na třeba kolínském veletrhu počítačových her, kde jsme tu hru launchovali. Musím říct, že ten model byl zpracováván vlastně ve spolupráci s piloty, to znamená, mluvili jsme do toho hodně, ohledně toho, jak se to letadlo chová, co ten pilot vidí, takže třeba když se zatáhlo, tak to celé jako rudlo, protože to je vlastně to, co vnímáte začátku. Ale samozřejmě muselo se to velmi zjednodušit a bylo tam hodně takzvaných pomocníků digitálních, kteří to letadlo stabilizovali tak, aby vlastně klasicky normální člověk, který přijde, si to mohl zalétat a neotrávilo ho to. Takže byli jsme u té stavby, každý vlastně tam ten tým měl svoje letadlo ve svém designu, ve svém brandu a bylo to jako příjemné vidět to naše letadlo létat vlastně v tratích, které byly imaginární v některých případech. A zrovna na téhle hře jsme se podíleli velmi intenzivně, jsme vozili třeba ty tvůrce a byli jsme s nimi v kontaktu. Hmm. My tady jsme ještě mluvili samozřejmě předtím, než jsme pustili ty kamery, právě o tom Gamescomu, o tom, když tam launchovali tu hru. Tak klidně ještě se pojďme vrátit k tomu, jak jste teda v tom byl úspěšný oproti ostatním lidem, kteří tam teda chodili z řad nějakých diváků a návštěvníků, zájemců o tu hru, tak dokázal jste je porazit? No, je to přesně tak, asi jako je to i u těch automobilových věcí, kdy chvilku mi trvalo, než jsem se samozřejmě rozkoukal, než člověk zjistí, to letadlo totiž jako létá jinak, reaguje jinak, ale v momentě, kdy jsem to poznal, tak jako popravdě bylo velmi těžké mě porazit, říkám neskromně, ale to je asi přirozené, jako my v tom letadle trávíme a tím pádem na tom simulátoru mraky hodin a tudíž i vlastně přesně známe ty trajektorie. Ono jako, i když třeba chápete to, jak jezdí auto rychle, nebo kde je Apex, jak máte brzdit, tak v tom letadle to jako nepochopíte úplně na první dobrou. A i když si třeba člověk myslí, nebo my si myslíme, že tahle trajektorie bude ta nejrychlejší, tak třeba v reálu se potom ukazuje něco jiného a ty hodiny, které člověk na tom stráví, tak jako nejdou úplně předehnat, nebo jak to říct, nejdou jako přeskočit. Takže je to těžké podle mě porazit i někoho v autě, kdo jezdí dobře a sedne si za simulátor. Vy už jste o tom částečně mluvil, já bych se přesto k tomu trochu vrátil. Když zkušený pilot jako vy usedne do úplně nového letadla, jak moc je to pro vás náročný se s tím novým strojem obeznámit? Protože já jsem asi loni nebo předloni dělal rozhovor, ne teda pro Vortex, s jedním z veteránů druhé světové války, který si velmi přál ještě jako poslední přání splnit si let Gripenem, který chtěl sám řídit a komentoval to se slovy jako, že letadlo jako letadlo, že nebo ne, že by si neuvědomoval ty rozdíly, ale jakože vlastně myslel, že je to něco, co zvládne. Jak tohle to vnímáte vy, ten nástup? No tak já úplně na rovinu v poslední době létám hlavně akrobatická letadla různého druhu, různých výrobců, různých charakteristik, ale to je moje specializace, takže já třeba už dneska nelétám z letadly, které jsou třeba větší, více motorová. Udržuji si tu kvalifikaci, ale nesedím v tom často. To znamená, jsou to třeba letadla, která kdyby je řídil někdo, kdo s nimi lítá každý den, tak jako nemám absolutně šanci se mu v tom handlingu nebo v tom, jak obsluhuje to letadlo, vyrovnat, a to říkám na rovinu. Naopak zase si myslím, že aby někdo řídil akrobatická letadla tak, jako řídíme my, když v nich sedíme každý den, tak je taky pro ně složité. Je to velmi jako specifická dovednost a hlavně to nejde jako nahnat rychle v čase. Tím, že vám špatně, nebo nemůžete tam trávit 4 hodiny denně, jako třeba, já nevím, na závodní trati v autě to jde, ale v tom letadle to jako fyzicky nevydržíte, tak vlastně nalétat ty hodiny trvá i v tom čase dlouho. Takže to jsou spíš roky než měsíce, než se k něčemu dopracujete. A u těch akrobatických letadel je mi to v podstatě jedno. Některá ty letadla, o tom se už zase v té komunitě ví, jsou ty vhodnější, ta lépe obratná, ty, které se lépe zastavují, jsou citlivější. Některá ty letadla jsou zase udělané jako velmi nestabilně, což jsou hlavně ty třeba ty závodní. Nestabilní znamená, že je to jako když sedíte prostě na balónu, máte ruce, nohy ve vzduchu a musíte to, aby letělo vůbec rovně, jako musíte neustále řídit. A v té absolutní nestabilitě je právě ta jeho největší deviza, nebo ta schopnost být vlastně dobře ovladatelné, ale pro normálního pilota je to třeba složitější. Takže co se těch akrobatických týče, tak tam mi stačí chvilka, abych se na to zvykl, ale dneska je ten sport hodně unifikovaný, třeba na mistrovství světa létá 70 letadel a z toho, dejme tomu třeba 70-80% je třeba od jednoho výrobce,
je to jeden ten poslední model, kde se ví, že to je prostě letadlo, ze kterým se dá vyhrát a které lítají ty nejlepší lidi na světě. A zase tím, že to je letadlo, tak se tam nedá dělat moc úprav, protože to všechno podléhá zase nějaké administrativě, musí se všechno testovat, certifikovat a tudíž ty letadla jsou si velmi podobná. A takže to je spíš o tom vlastně, o té schopnosti toho pilota jako takového, jak dovede s tím letadlem létat, jak se dovede vyrovnat s těmi porivy větru a ty stroje, pokud se vím o akrobaci, už to zase tolik neovlivňují. Ten Air Race tam samozřejmě se zase řeší úplně každá niance a každá technologická novinka může ten tým jako významně posunout, protože tam si myslím, že už ty piloti létají jako velmi podobně a je to tam spíš jako nebavím se o těch nejlepších a nejhorších, ale pokud se na tom středu toho pole, tak ty piloti jsou myslím jako výkonnostně velmi vyrovnaní. Hmm. Kdybyste si měl vybrat, jestli to vůbec takhle jde, říct, co je pro vás zajímavější, co by to bylo, akrobacie anebo závody? Tak určitě dneska Red Bull Air Race, ale zase Red Bull Air Race by nebyl bez akrobacie. Ty letadla, jak konstrukčně, tak vlastně to školení těch pilotů vychází z toho akrobatického světa. Naučit se lítat nízko, rychle, dělat tyhle manévry se nenaučíte na neakrobatickém letadle nebo na simulátoru, vám to určitě stačit nebude. Takže jedno nejde bez druhého. Já miluji obojí. Nechci říct, že jedno byl prostředek k tomu se dostat k druhému, ono tak může vypadat, ale v podstatě já dodnes trénuji akrobaci, aby se člověk udržel, protože zase trénovat ten Air Race, když nemáte pilony, nedává moc smysl. Takže my vlastně trénujeme na akrobaci a vlastně létáme je spoustu airshow v rámci českých a rakouských, třeba německých leteckých dnů. Takže já dělám obojí, jsou to trochu rozdílné disciplíny, ale velmi podobné. Ty letadla jsou taky každé jiné, ale kdybyste je viděl vedle sebe, tak byste musel jako hledat dlouho ty rozdíly, pokud se nebavíme o nějakých finesách, ty jako jsou si velmi podobná. Red Bull Air Race lítá v nejrůznějších světových metropolích. Myslíte si, že je šance, že vás uvidíme někdy lítat takhle nad Prahou v rámci Red Bullu? No, jestli nad Prahou, netuším, ale vlastně teď bude brzo zveřejněna informace, že by se měl létat takzvaný Demo Race, což je závod, který vlastně jako je jakási takový vlastně demo závod, kde teda nejsou všichni piloti. V tomto případě by to mělo být během aviatické pouti v Pardubicích, kde vlastně bude postavena taková zmenšená trať, kde budeme společně ještě s druhým kolegou českým létat vlastně na takové demotrati. Ty piloty nebudou červené nahoře, ale budou žluté. To vlastně odlišuje ten samotný závod. Bude tam postavené i hangády zázemí. Takže to je vlastně první případ nebo první objevení se Red Bull Air Race závodu v Čechách. No a my pevně věříme, že se brzy ten závod uskuteční, ale bohužel nejsem ten, kdo to rozhoduje, ani kdo by se na těch vyjednáváních podílel, takže ani nevím, jestli probíhali. Já pevně věřím, že by to mohlo být reálné v budoucnu. Hmm. Když tady Jirka zmínil právě ty závody v těch metropolích nebo v těch městech, něco jiného je lítat třeba nad tím okruhem v tom Lausitzringu, něco jiného třeba ve Vegas, nebo tak, co je pro vás lepší? Mít pod sebou vodu a v zásadě nějak kolem své baráky, anebo spíš radši nějaký jako větší prostor? Je to hrozně individuální, spousta těch pilotů odpovídá rozdílně. Co se jako závodu nebo té závodní strategie týče, tak je to jedno, protože vy vlastně řešíte pořád voda, nebo řešíte to, co vidíte, a to, jak poletě tu trať optimálně, jestli je nad vodou, nebo, pardon, jestli je nad pevnou zemí, ani není tak důležité, ale třeba ze spolu s bezpečností, kdyby to letadlo mělo nějaký technický problém, potřeba jste někde přistát, tak samozřejmě, že ta pevná země je vždycky lepší. Na druhou stranu třeba jako ten crash nebo ten impact, jako kdyby se něco stalo, tak je samozřejmě jako bezpečnější do vody, no. To jako určitě. Ale já to nepreferuju, asi možná kvůli jako orientaci nebo kvůli tomu, jak si člověk hledá ty různé body, kam se dívá a těch víc vlastně jako bodů, které vám slouží jako referenční, tak máte na zemi, takže já bych preferoval tu zemi. Vy jste mimořádně úspěšný v tom, co děláte ve vašem oboru. Máte vlastně nějaký sen, který se lítání týká, který byste si rád splnil? A možná to zní jako naivně z mé strany, ale něco jako, já nevím, chtěl bych přistát někdy s vojenským letadlem nebo na letadlový lodi nebo na severním polu, něco takového. Čeho byste chtěl docílit v tomto oboru? No jako zní to možná zvláštně, ale mojím jako největším tím leteckým snem bylo vůbec proletět se v těch letadlech
vyzkoušet si to někdy v té trati. Úplně na rovinu, já jsem o tom snil dobrých 10 let a byť jsem proto dělal všechno, co jsem mohl, trénoval jsem, snažil jsem se být jako v té špičce akrobatické, tak jsem si nikdy nemyslel, že by se mi to povedlo. To znamená, jako musím, že si nesmírně vážím té příležitosti a vůbec toho, že můžu být součástí tohle seriálu, protože z pohledu pilota, nebo alespoň pro mě to bylo vrchol toho, co se dá v letectví dosáhnout. Kromě toho, že samozřejmě se snažíte o co nejlepší umístění a případně výhru toho titulu. Na druhou stranu, jako samozřejmě jsou věci, které by člověk ještě chtěl zažít, nebo myslím si, že třeba moje děti by mohly mít šanci zažít, ale už jsou to věci komerční, typu lety do vesmíru, podívat se na tu Zemi ještě z větší výšky, ale jsou to věci, které spíš se jako dají zaplatit a to jsou věci, které mě nelákají. Tady u toho závodu, té série, člověk musel být vybrán, musel se nějak kvalifikovat a to pro mě mělo tu hodnotu, takže na rovinu pro mě je cílem být co nejlepší a vlastně v tom seriálu se uplatnit. Já vidím dneska, že ta zkušenost hraje obrovskou roli, člověk si po tom prvním roce myslí, že už něco umí a že teď už to bude dobrý, že se povedlo pár výsledků, pak vlastně zjistíte, že ještě toho tolik neumíte a s každým závodem se člověk učí a čím dál tím zjišťujete, že je toho ještě hodně, co musíte dohánět. Takže třeba x letá zkušenost, kterou mají kolegové třeba z těch ostatních týmů, kteří jsou tam dlouho, tak se jako velmi těžko dohání v krátké době. Takže já cítím, že potřebujete čas zaprat doladit to letadlo. Všechny ty věci se vyvíjejí postupně. Není to tak, že byste přišel někam do krámu nebo do nějakého tuningového shopu v Americe a řekl si, dobře, tuhle věc tak koupím, nainstaluju na letadlo a zrychlí nástupovou půl vteřin na kolo. Tak to nefunguje u toho létání, tam všechno se vyvíjí ve spolupráci s univerzitama, s firmama, který tu věc dělají poprvé, většinou to nejde skopírovat, pokud už to nějaký tým má, tak se k tomu rozhodně nedostanete. Takže každý ten tým má vlastně unikátní řešení a zase v tom je to zajímavé, že z toho plynou věci, které jsou třeba použitelné. Ještě dejme tomu potom v tom dopravním létání, příkladem je třeba Sharkskin, což je žraločí kůže, kterou vyvinuli kolegové z Rakouska, která vlastně usměrňuje to obtékání těch křídel. A vychází právě z toho, že ta struktura, ta mikrostruktura odpovídá těm šupinám, kteří mají žraloci, takové ty háčky, které nejsou sice vidět, ale když na to šáhnete, tak vlastně vám potom sjede ruka. A takových věcí jsou tam desítky, o některých se mluví, o některých se nemluví, některé věci má jenom některý tým, ale prostě ta zkušenost a vůbec ten vývoj trvá dlouho a stejně tak ten pilot, jako tím, že těch závodů není 20 a my nenalétáme hodiny, ale spíš jsou to jako minuty v té trati, třeba za ten závodní víkend my nalétáme 20 minut. Tak jako získat tu zkušenost, i byť, že používáte simulátor, prostě nějaký ten čas trvá. No. Takže vlastně, já jsem mluvil, že jsem se tak rozpovídal, ale tohle je pro mě splnění snu a hrozně si toho vážím a s obrovskou pokorou to přijímám. Kdybychom teďka odsunuli ten svět lítání trochu stranou, přece jenom jsme pořád o hrách. Mě by jenom zajímalo, jakou máte zkušenost s hrama, jestli hrajete, nebo jestli jste hrával dřív. No tak já jsem byl vášnivý hráč jako dítě, kdy jsem začínal na Commodorech 64 a kdy jsme jako 3,5 palcový diskety šoupali do diskových jednotek a nahrávali prostě 3 minuty hru. Takže to jsem byl jako velký hráč, pak samozřejmě na vysoké škole začaly být počítače už dostupnější, ale to už jsem zase řešil práci. Takže popravdě teď jsem se k tomu úplně moc nedostal a jediná hra, teda, kterou jako hraju intenzivně, tak je právě ten simulátor. Takže teď jako ne, ale jako říkal jsem si zrovna, že bych třeba nějakou střílečku si určitě jako někde zahrál, ale ještě jsem k tomu nedostal. Je tohle třeba něco, no říkal jste, že máte děti, na co se vás snaží jako nalákat syn nebo tak, že vás třeba pokouší, abyste si něco koupili, na něčem si zahráli? No tak samozřejmě to zkouší, já teda musím říct, že se v tomhle my máme s manželkou v celku jasno, my se snažíme ty děti vést ke sportu. Není to, že bychom jim něco jako blokovali nebo že bychom něco zakazovali, ale snažíme se vlastně zatím tu jejich pozornost jako vést tou cestou, sportujte, hýbejte se a samozřejmě až přijde ten správný čas a budou si chtít něco zahrát, tak jim to určitě nebudu zakazovat, ale třeba dcera ve třetí třídě jako jedna z mála nemá ani telefon, protože tak nějak ani necítí, že by ho potřebovala, takže určitě přijde čas, kdy ty věci ty děti mít budou, ale já se třeba snažím, aby byli spíš venku a dělali ty věci jak nějak v nějaký rovnováze, protože říkám, já sám mám tyhle věci rád, spoustě věcí vám to život usnadňuje, ale nechci toho být zase otrokem a k tomu vedeme takhle nějak ty děti. No.
Dobrá, no tak já myslím, jestli je na závěr něco, co byste třeba chtěl zkázat divákům, já nevím, ať už čeho si mají třeba všimnout během závodu, nebo... No ať se určitě na nás hlavně přijdou podívat, protože myslím si, že jedna věc je vidět to v televizi, druhá věc je potom vidět ten závod naživo. Já musím říct, že právě to, když jsem ten závod viděl poprvé naživo v Budapešti, tak jsem z toho byl absolutně jako fascinovaný, jak vlastně ta letadla letí strašně rychle. Ono se to nedovede tam moc představit, když to vidíte v televizi, ale oni letají relativně blízko a ta rychlost se někdy blíží 400 km v hodině a pokud je to ještě zasazeno do města, jako je Porto nebo Budapešť, která teda bohužel letos nebude, tak si myslím, že to je hrozně zajímavý zážitek a myslím si, že by to lidi, pokud ten závod bude blízko, měli využít a přijet nám fandit a podívat se. Ještě jednou moc krát díky za rozhovor, byl nám ctí, že jste přijel naše pozvání a hodně štěstí v seriálu Red Bull Air Race i v Akrobaci. Já děkuji za pozvání, moc krát díky. A my jdeme na další téma. Jsme na konci, pojďme se už v odlehčeném duchu pobavit, co jste zažili a prožili, dělali zajímavého v uplynulých dnech. Kvěli jsme hrál Sekiro. Už jsme se teďka už bavili nějakou dobu, tak jdem to probrat. Tak už jdem to probrat, jak si to líbilo? Tak jsem, hele, já jsem rozkoukal poprvý Walking Dead. Mm-hmm. Jako ten seriál. Od první série. Od první série. Děláš si srandu. Protože já jsem chtěl překonat ten šílený hype, který tady byl ještě dva roky zpátky, že to ještě běželo, nebo to běží ještě? To stále běží. No, tak já jsem se teďka naskočil na první sérii. Děláš si kozičky. A zatím jsem spokojený, jakkoliv teda očekávám, že tam bude nějaký drop, protože lidi mi to říkají vždycky. Já říkám, právě jsem říkal malým lidem, hele, říkám, hraju, třetí série teda, koukám na volky, naši, no to je dobrý, první série je dobrá, pak už je to všechno, a říkám, tak ty dík, že jsi mi to řekl, takže jsem takhle prdeli. Zatím dobrý, zatím jsem spokojený a budu informovat samozřejmě, až dokoukám všech 10 sérií, zatím, které jsou dostupné nebo kolik jich je. Nicméně zásadní věc, vývoj s mýma rovnátkama. No. Musím říct, protože se to bude týkat nás všech docela nepříjemně. My taky unosit rovnátka. Tak já přinesu pro všechny. Ale kromě toho, že mám zuby jako krokodýl, ale křivý prostě jako kráva, tak tady je jiný problém. Já mám prostě ještě dojebaný čelisti. Takže já jsem prostě mutant, jsem narozený jako žába a vyplynutý do řeky. Tak já mám prostě vrchní čelist, která je mnohem úzčí než ta spodní a delší. Takže když zavřu hubu, tak mi vlastně tak má taky krokodýl, vrchní, no právě, takže vrchní zuby překrývají ty spodní. A to je správně, dolejhaj, jako před, ale mě hodně, já mám hodně, jako, že až propad skoro. A dolejhají současně asi jen dvouma zubama na každé straně, což je dlouhodobě špatný, kvůli tomu, že ti prostě degradují rychlejš než ty ostatní. Než mi nasadí rovnátka, který by srovnají ty zuby, tak musí dojít na nějaký zákrok. Jsou dvě možné varianty, jedna je na hovno a druhá je ještě víc na hovno. A mám si prý vybrat. První je taková, že mi což jde tady vokální anestezii, kdy si lehnu a nějaký chirurg mi teda nařízne ty kostní čelist na každé straně na vrchu. A pak se nasadí ty rovnátka, které mi to budou postupně rovnat. Protože u mě je fakt problém při té čelisti vrchníka, je prostě problematická. Tady to je ta lepší varianta. Tady to je ta lepší varianta, která jakoby je prý i snažší. Lepší pro koho? Pro všechny zúčastněný. Pro mě je to trošku méně hrozný a ten doktor prý, no to nedělá každý, to musí být nějaký specialista. A když mi to říká ta fajn doktorka, já jsem začal smát, já si myslel, jestli dělá srandu, ale nedělá. Pak přišla ještě ta druhá varianta, což je ta horší. To znamená, to už je operace komplet, kdy už jsi kompletně umrtvený a oni ti vlastně... Seberou hlavu, dají ti nějakou normální... Tak jen bršek, že mi dají ten baby zabadhet. A pak mi dají... A vlastně ti musí v operaci roztáhnout natvrdo tu vrchní dáseň. Úplně jako komplet ve spánku. Což se... Jedna z těch věcí se stane, protože potřebuji být aspoň trošku přijatelně vypadající člověk a bytost. Otázka je kdy, otázka je, co to bude. Protože současně v obou případech je to tak, že budu minimálně 3 týdny mít držku sešitou a budu otvírat vlastně jen úplně minimum. Ty budeš povídat. No právě, že nebudu. Tak tady budeš jenom sedět. Já budu sedět, mě to nevadí. Můžu být jako Karel R. v Movie Zone, že jo? Dostaneš... Přijde, sedne si a... Hele, může být nebo jako... přijedeš tak jenom křesle kapitána Pajka a budeš mít jako ty to blikání, že jo? A prostě jenom ano a ne. Břichomluvec. Nebo takhle. Bude tady ovládat. Walking. Nebo bych mluvit třeba břichem. Ale nevím, kde se to ještě stane. Stane se to, budu nicméně minimálně 3 týdny mimo. Jo, takže my se tady třeba měsíc neuvidíme, nebudu moc být ani v práci, což mi hrozně vadí. Hele, udělej to přes E3, to asi bude taky ideální. My budeme tam, ty budeš tady. Zkusím se to naplánovat. Oni tak, bohužel občas to díky. Není úplně jako spojený s těma doktorama, který mají objednat se na tu věc je šílený. Mají tady neustále lidi nechají operovat zuby. Prostě není místo. Všude. A máš prostě třeba jeden termín za 3 měsíce, kdy můžeš jako se nechat operovat. Tak to znamená, že mi teda rozkuchají tlamu úplně komplet. Budu dost dlouho na hadry, samozřejmě rovnátka. Vrchní kováky jsou ty levnější. Kováky. To jsou klasický kovový dráty, pak si ještě prý můžu koupit keramický, kdyby chtěl, ale ty už jsou za 55 000. Nikam máš nějaké zdobení. Děkuji, nechci. Cibuláky. Prostě. Čajná, ty vole. Je to teda i drahá záležitost. Naštěstí tady ty operace jsou prý, to
to je v pohodě, to je hrazený, jenom si platíte materiál, takže nějaký 3000, což už se pak ztratí, protože ta rovnátka materiál, jako pro... jako dláto a kladivo, ne? Takže přijedou s tím kolečkem, klapím jich na kačálu. Tam ty dělně asi. Nebylo by to kuželka, šéfe. No takže ráně to je pro dospělého člověka vlastně docela drahý, protože ty dráťáky, ty klasický budou, je to třeba 40 tisíc vejš. A to říkám vám. Proto, pokud máte děti a ty odmítají rovnátka, tak jim dejte jim kravatu a odneste je k tomu doktorovi a nechte je nasadit. Protože já jsem jako malý debil odmítal rovnátka, protože jsem nechtěl vypadat jako kreten. Ejhle, jak se mi to vrátilo teďka v čase, o 20 let později. Vyhodíš 50 litrů a máš hlavu prostě sešitou 3 týdny v kuse. No. Takže mě čekají ještě dobrý časy a bohužel to dotkne nás všech. Takže informuju dopředu, že tady budu mít malou pauzu, anebo tady budu a budu ukazovat vždycky jako moderátor. Takhle. Dáme ti ty vlaječky, jak mají ještě, na letadla. Obgány, že bych tam ještě vestičku oranžovou a podobně. Morzeovkou bude tady výpad. No, tak to je zajímavý teda. Takže to bylo moje zjištění tady ten týden. Já jsem vlastně začal tenhle rok chodit doktorovi pravidelně, jsem to nedbával docela dlouho. A teď jsi zjistil, jak moc jsi nemocný. Teď zjistil jsem vlastně úplně v prdel, už jsem 20 let po smrti, už bych neměl dávno žít, no. Ale jenom to přijít musel, takže dřív než později. A když jim dáš hodně peněz, tak oni tě z toho dostanou. Nebo oni budou prý trošku hodnější, když jim platíš. Tak ve středověku, když jsi byl hodně zlý a zaplatil si dost peněz v kostele, tak spraveno. Karma. Karmak mě spravil. Nic, no. Já to je můj zážitek. Tak hezký. Co ty? No tak dobře, já myslel Jirka, jestli tak Jirko, tak ty. Ne, pokračuj ty. Tak já, hele, já mám jenom jednu věc, já nevím, jestli o tom tady mluvil už, nebo ne. Nicméně jeden člověk mi doporučil, aby jsem se podíval na Netflixu na automoto seriál Drive to Survive. Já nevím, jestli jsi tady ještě zmiňoval. Ne. Já jsem to taky sám neviděl. Tak já to zmíním, protože je to fantastický. To je F1-čkovej, že jo? Je to F1-čkovej z loňský sezóny, takovej desetidílný seriál. Každý ten díl má asi 35 minut, není to nějak extra dlouhý, možná 40, nevím, ale vím, že to je určitě méně než hodina, je to prostě fakt 40 minut. A je to fantasticky natočený. Vzbudilo to ve mně takovej ten dojem a pocit, když jsem sledoval, já teď jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, ale bylo to před playoff NHL, to sledovalo Philadelphia Flyers, a New York Rangers. V rámci té celé přípravy. Protože tohle je takový fakt jako unikátní insight pohled do fungování těch jednotlivých stájí, do fungování těch jednotlivých vlastně jako vztahů mezi těma lidma a tak dále. A vlastně, když to jako hledám na kost, tak to jako není úplně o tom závodění, ale je to prostě o tom pozadí. A je vlastně jako fantastický, že ty jednotlivý stáje pustili ty filmaře nebo prostě ty dokumentaristy úplně do té kuchyně. Dobrý. Jo, úplně jako maximálně. A já vlastně nevím ani, jak to dokázali, ale tam jsou tak skvělý věci, jakože prostě třeba hnedka první závod loňský sezóny v Austrálii, tým Haas si vyjel v kvalifikaci si vyjel, myslím, 5. a 6. místo, nebo 6. a 7., ale myslím, že spíš 5. a 6. A byl to právě jakoby ten díl, který se soustředil na ten Haas, protože každý ten díl má nějaký svoje téma, jo? Vždycky se prostě soustředí na nějakého pilota nebo na nějakou situaci, třeba, já nevím, soupeřící španělský piloti, jo. Nebo jak prostě Romain Grosjean není jako spolehlivým jezdcem, jo, jako francouzským a tak dále. A tenhle ten první prostě se soustředí na ten Haas, 5. a 6. místo. A oni, pokud se pamatujete, já si to docela pamatuju, protože to proběhlo pak médiema, tak oni v tom závodě, ty jejich mechanici, udělali jakoby jeden a ten stejný fail u obou těch vozů v prvním pitstopu. A to, že tam prostě přijel první, oni mu dali pneumatiky, jenomže tu zadní levou, tuším, ji neutáhli. Takže i hned poté, co ten pilot vyjel prostě z toho boxu a v první, druhý otáčce, tak mu takhle prostě ujela pneumatika a no, konec. Prostě neměli jako přiděláno. A to stejné se o 2 kola později stalo s tím druhým. Typu. A zase se to stalo. A tam je prostě úplně fantastický, jak ta kamera přepíná na toho jako šéfa té stáje, nebo toho principále, který tam prostě sedí jakoby na té zdi, že jo, a prostě kouká do těch počítačů. Ale co je úplně nejlepší, tak v momentě, kdy odjede to první auto bez té utažené pneumatiky, tak normálně nějaký ruchový mikrofon nebo nějaký mikrofon toho mechanika, který tam prostě kopne do nějaký věci na zemi, nevím, prostě na nějaký popelníku, nevím, prostě tam něco, odkopne a prostě shit, fuck. A on, co je, co se stalo, se mi doptá, ty vole, to neutáh, ty vole. A úplně je z toho wow, úplně ty. Jako prostě to, tak tam prostě sedí. A teď takový ty záběry, kdy vlastně se ti strašně jako udělá rychle takový ten zoom, že jo, takový ten, jako hledá, skokový. Zaostřuje. Jo, a prostě a on tam takhle je. A teďka do toho se prolíná ten komentátor, že jo. Jo, záběr na toho principála. Wow. What's happening with Haas car? A prostě záběr na to auto, jak prostě ta pneumatika úplně jde do prdele. A teď prostě mu to úplně sedí. Teď se stane to druhý stejný. Teďka ten principál. For fuck's sake, what just happened? Úplně to jako nechápe. Po tom závodě mezi nějakými pneumatikama, ta úplně tepe do toho mechanika. Ty má vůbec nevím, co se stalo, já jsem fakt úplně v prdele. A každý díl je takhle intenzivní. Wow. Každý díl. Každý díl prostě má nějaký takovýhle jako příběh. Jo, kde prostě mezi pilotama, nebo jak to vnímá prostě rodina,
teď prostě ten já nevím, prostě ten tam nějaký jako další prostě piloti, kteří jako řeší, já nevím, třeba i v souvislosti se smrtí toho Julese Bianchi asi. Jo. No prostě ten pilot, co bohužel tragicky zemřel asi před 2-3 rokama, že jo. Jak tam narazil do toho traktoru prostě, nebo do toho bagru, který tam zvedal to auto. Takže jako řešit tam takovýhle věci. Mm-hmm. A je to úplně odzbrojující jako věc. Fakt se na to podívejte. Fakt je to úplně fantastický. Na Netflixu. Nemá to dva české titulky, ale dá se to v tom vyznat. Ještě Jirko, než ty. Tak no. Na Netflixu se objevil taky další seriál, jmenuje se to The Dread, tuším, možná to zaznamenal. Jo, o Motley Crue. Já jsem ještě neviděl, chystám se na tom, že to by se to asi mohlo líbit. Tak, má to možná dokonce český titulky oficiálně, mám pocit, protože teď to přibývá v češtině strašně moc. A doporučuji sledovat skupinu Netflix.cz.sk na Facebooku, kde pravidelně několikrát denně informuje o tom, co zpětně nebo nově se právě dočkalo české podpory. No, navzdory tomu, já jsem měl taky jako věc, kterou bych chtěl doporučit ke sledování, ale neviděl jsem ji na Netflixu, ale na HBO Go. Nemá český dubbing, má český titul, když tak o tom mluvíme. Okay. Jasně, tak na HBO je samozřejmostí, že jsou tam minimálně ty titulky. Je to miniserie, která se jmenuje Folklore, hororová série, je to antologie, která se skládá z 6 dílů. Každý díl točí jiný lidi, vystupují v něm pochopně jiný herci nebo jakoby jiný postavy, byl natočený v jiný zemi a vychází z místní mytologie, folkloru a historie té dané země. Je to projekt HBO Asia, tý jako asijský pobočky, která to zastřešila. Je tam příběh z Jižní Koreje, z Japonska, ze Singapuru, Thajska mám pocit. To je prostě komplet Asie. Teda. 6 zemí, takový ty nejvýraznější právě bych řekl z hlediska filmových hororů. Totiž není ani zdaleka jenom právě Japonsko a ta Jižní Korea, ale kdo si vzpomene třeba na skvělý horor Shutter, tak ví, že právě i Tajci a ty další země umí točit prostě fantastický horory. A je to teda dobrý, jako není to takový to jako jasný 10 z 10, nebo jsem přesvědčený, že spoustě lidí se to moc netrefí do vkusu. Mně se líbí, že každý ten příběh je úplně jinak pojatý, díky tomu, že ho teda točí úplně jiní lidi, že s nějakým pojícím prvkem není teda jenom ta skutečnost, že to vychází z toho folkloru, i když to není, chtěl bych říct jenom jako, že to nevypráví nutně příběh jako toho folkloru ve smyslu, jako, že v té zemi je nějaká legenda a že jí to otrocky odvypráví, tu legendu. To se spíš opírá o nějaký téma z té legendy, dejme tomu nějakýho tvora, ale ten příběh je původně novej, není to jakoby recyklát něčeho, co jste viděli, což je taky důležitý, protože obecně si myslím, že kdyby se snažili jenom nějakou legendu jako odvyprávět znovu, takže by to byl příběh, který bychom třeba mohli v nějaký takovýhle podobě vidět. Takže i když jsou tam jako témata zpracovávaný, který třeba už jste někde mohli v podobné verzi zachytit, tak ten příběh by měl být vždycky čerstvej. A pojícím prvkem teda je, že se to vždycky týká jako. Já jsem viděl 3 ze 6, takže možná ještě budu vyvedený z omylu a tohle není něco, co jsem někde vyčetl, to jsem vypozoroval, ale mám pocit, že se to vždycky týká rodiny a konkrétně jako mateřství, že ve všech těch příbězích, které jsem viděl já, velmi důležitý. Důležitou úlohu hraje to, že je to jako nějaký příběh rodiny a nějaký dramata uvnitř té rodiny a ve všech těch 3 z těch 6 hrála teda jako důležitou roli ta matka, ať už ta matka byla hrdinka nebo vedlejší postava, nebo šlo o mateřství jako téma. A je to strašně zajímavý, protože na to můžeš opravdu pozorovat to, jak v těch jednotlivých zemích se liší ten vkus, jak je to pojetí té filmařiny jako dost odlišný. Samozřejmě, já nevím, kdyby to zpracovávalo, dejme tomu tu jednu látku, dejme tomu třeba z toho Japonska 10 japonských režisérů, tak to po každý bude trochu jiný, ale já si myslím, že to jako nějaký archetyp jde brát, protože skutečně tam si pak uvědomíš, jak jako není asijský horor jako asijský horor, nebo asijský film, asijská kultura, nebo seriály, že prostě třeba to Japonsko a Jižní Korea k sobě mají prostě z hlediska geografie jako docela dost blízko, mají spoustu historických vazeb a přesto nejen ty příběhy, ale způsob, kterým ty příběhy vypráví, jsou jako diametrálně odlišný. Tak to je jako věc, kterou bych chtěl docela doporučit, protože já jsem na ní narazil úplnou náhodou. Nikdo mi nedoporučil po sérii takových těch typů, který pro mě přišli vníveč, že mě jako nezaujalo nic z toho, o čem jsem čet, slyšel, nebo mi někdo říkal, podívej se na to, tak tohle jsem prostě jako potkal v té nabídce a řekl, co to je, jako, a slyšel to jsem chci. To prvně v životě, je to z loňského roku, jo, ale já jsem to tam viděl první, ani nevím, jestli to tam teďka přibylo, nebo to, a vím, že to není jako trhák pro všechny, nebo že to trhák pro všechny, nebo hele, na ČSFD to má hodnocení asi 55%, jo, takže jako chci říct, že opravdu to hodnocení nenaznačuje nic velkého. Tak mně se ty příběhy zatím jako hodně líbily a hlavně se mi na nich líbilo, že
jsem neměl takový ten pocit, že vím, jak to dopadne. A to jako u hororů často člověk mívá, nebo mává pocit, že sleduje nový příběh a přitom, že je paralelou na 10 jiných příběhů. Tady jsem se kolikrát jako říkal, no to jsem teda jako zvědavý, bude to takhle nebo onakhle. Konkrétně jako jednička, která je myslím ze Singapuru. No prostě první epizoda a pak ta japonská epizoda, ty jsou fakt jako teda hodně zajímavý. Ta jihokorejská, ta je jako dost bizarní, to si umím představit, že to hodnocení toho seriálu spíš jako snižuje, ale tím nechci říct, že je špatná, spíš jako, že může být obtížně stravitelná. Super. To jsou mý dobrý tipy na závěr, ty vole, nemůžu udělat. Myslím, že asi máme jasno. Já jsem mimochodem včera u toho usnul, u těch formulí, a měl jsem svůj držák. Koukal jsem se na to v posteli a taky jak v tom pitstopu. Porušil jsem svoje taky jako nepsané pravidla, že telefon nepatří, modrý světlo, usnul jsem u toho a vůbec jsem dneska nespal dobře, pánové. Takže určitě to má něco dostat. Mají za to. Je to tak. Dobrá, no takže máme na konci. Máme zase, bych řekl, teda jako olbřímý vidcast. No, myslím si, že jako bude docela výživný. Ale vy to máte rádi, takže to je vlastně docela v pořádku. Na to můžete koukat na pokračování. Je to taky taková antologie, něco jako folklor, ale tady po evropsku. Teďka na konci samozřejmě upozornění, že jako odkazy časový máte v popisku, je asi úplně zbytečný říkat teďka. V pohodě. Jo. Jsou tam, takže do příště. A jinak samozřejmě vzhledem k tomu, že je pondělí, když to sledujete, tak ještě uvidíte určitě novinkový souhrn. A zase novej týden začal, asi se v něm budeme věnovat PAX Eastu a dalším srandám. Borderlands. Třeba ne, třeba to neoznámili, já nevím. To teď probíhá právě. Já radši nic nevím. Tak jo, tak fajn, mějte se hezky. Ahoj. Čau.